raz, dva, tři, boom, prásk. Tak pojď, Richie, let's fucking Joe. Vážení a milí přátelé, posluchači, diváci, dnešní úvod bude patřit bombám live v Pardubicích, protože jsme plný dojmu, tak to tady na vás rovnou vysypem. Jakube, teď budu mluvit asi nějakou dobu, tak se tě hned zeptám takhle z kraje. Jak se máš? Richard, zdar, rád tě vidím. Naposled jsem tě viděl vlastně ve středu večer, protože ve čtvrtek ráno ty jsi se ani nevynořil z pokoje. Ale k tomu si myslím, že se ještě dostaneme, co? Je to tak. Teď jsi mi to vlastně připomněl. Ty jsi mě viděl stejně naposled jako naši fanoušci. Ale vy jste s Vegim zmizeli jak ninjové normálně. Počkej, to bylo jinak. Když jsme se blížili na hotel, tak v poslední zatáčce najednou jste vy nějak odpadli. No, ale vy jste normálně jako, myslím třeba, že počkáte a vy jste normálně jako... A proč jste se zdrželi? Co se stalo? My jsme s Vegim normálně šli a najednou jsme vás ztratili. Já nevím, jestli jsme co brali z auta ještě s Aničkou, nebo já nevím. Ne, k tomu autu jste podle mě ani nedošli, vy jste ještě nějak v té ulici tam skončili před tou zatáčkou k hotelu. No nevím, každopádně, teď tady naznačuješ něco, co podle mě není úplně vhodný, Richarde. Nenaznačuju nic. Vegi no, si ani nepamatoval. Vegi si nepamatoval, jak jsme došli ke dveřím. Hele, pamatuješ si, ono se tam chodilo takovým tím dvorem. No. Vedle. A teď Vegi přišel a on jak vždycky se, já nechápu, on je druhý den úplně v pohodě, ale ten daný večer je naprosto mimo, on jako funguje, ale nepamatuje si nic. Přišli jsme ke dveřím, on tam vyndal ty klíče, ne? A teď, jež mě to tam nejde, mě to tam nepasuje, zkus to ty, ne? A teď jsem se takhle jako podíval na ty dveře a tam je, nezamyká se. Tak jsem do nich jenom takhle šťouknul a oni se otevřeli, takže celou dobu byli otevřeny a my jsme se je tam 10 minut snažili otevřít. Pak jsme došli na pokoje a už pak jsme šli spát. Bavili jsme se o golmanech ještě asi hodinu. A pak jsme na hotelu? No. To musela být výživná konverzace, když jsem viděl, když si pamatuju Vegiho teda, když jsme odcházeli z toho baru. Nebyl, já už ani nevím, co jsme řešili. Nějaký možná jako zase postavení, postoje, jak chytat a tohle a co. Možná ještě Nagano a Haška jsme se vrátili zpátky. Richarde, Nagano. Říkám, že tady nejsi vedle něj, jsme vzali pěstičku. Nagano, můžeme takhle na to? Na to. Nagano. Richarde, každopádně, kdo zažívá takový malý Nagano, je Meteor Třemošná. Totální vagon. Jsem zpátky po zranění, vynechal jsem jeden zápas znova, nebudu prozrazovat, co mi bylo, ale udělal jsem všechno pro to, abych se vrátil. Chodil jsem cvičit, Kuba Kalus mi poslal cviky, které mám dělat před zápasem, před tréninkem, abych se rozcvičil, aby to zranění neovlivňovalo můj pohyb na ledě. Fakt jsem udělal, Richarde, všechno pro to, abych byl zpátky. Semifinále krajské ligy Plzeňského a Karlovarského kraje. Rebel Nejdek, těžký soupeř, Richarde, těžký soupeř. Ty se směješ, ty vole, já vím, že to zní tak se vtipně, ale fakt jako dobrý mužstvo. Hodně organizovaný, plně takhle jako, jak hrajou oni systém, tak to ještě žádný mužstvo proti nám nehrálo. Fakt teda tuhá defenziva, celý zápas v osobních soubojích, přesně jak to mám rád, Richarde, já jsem normálně zpátky. To je playoff je jediný okamžik, kdy mě chybí to, že nehrajou ten hokej. Teď ho hraješ. Teď ho přesně hraju a jsem zpátky, Richarde, přesně všechno. Strkanice normálně po odpískání, rukavice takhle ve obličeji, všechno, byl jsem ve všem. No má jak blázen. Přesně tak. Konflikty normálně, už jsem tam měl, už na mě řvali, co si tady dokazuješ tady v pralese. To přesně potřebuju já na to, Richarde, abych byl dobrý. A byl jsem dobrý, 2 kousky. 4-3 vítězství, 2 kousky jsem dal. Počkej, když ti někdo řekne, co si dovoluješ v pralese, tak neschazuje sám sebe? No, jako, a to asi úplně ne, oni spíš jako, že se tam dokazují, nebo já nevím, já si nedokazuju, ale sakra, Richarde, tyve, nejedu v sobotu večer od 19.15 do Nejtku, hodinu a půl z Plzně, abych tam prohrál, ne? Přesně, ne asi. Ne asi. Takže já tam jdu vyhrát a udělám pro to všechno. Byly tam hádky, už se líbilo se mi to. Teď to mám novou věc, kterou používám, Richarde. Jako? Když se někdo se mnou šťouchá, tak já mu říkám, rozmysli si to. Jeden už tam na něj byl, jeden už mi říká, já ti dám loket do hlavy. Já říkám, klidně mi ho dej, ale rozmysli si to. Podívej si nejdřív na statistiky, uvidíš, že gólu moc nemám, za góly mě neplatili. To je dobrý, to je chytrý. Takže tak, ale ne, musím opravdu respekt, hráli fakt to mužstvo dobře, vyrovnaný zápas, 4-3 jsme vyhráli, měli jsme trochu štěstí na konci, myslím, že opticky jsme byli lepší většinu zápasu. Ale měli jsme potom trochu štěstí. Vyrovnali jsme náš golman Jonáš Štekr, výborný zákrok v poslední minutě, kdy chytil vlastně gol.
Takže jdeme do druhého zápasu s vedením 4-3. Totální vagon metaru Třemošná. V sobotu v Třemošní od 7 hodin. Vegy by si určitě přál být váš emergency goalie. Ty krávě, no, tam jsme, možná bychom potřebovali, protože Jonáš tam měl jako lehce nachlazený a měl jsme jenom jednoho golmana, takže tam by se nějaký emergency hodil. Nebo nějakýho rolbaře, tak jak to bylo v Caroline, že jo? No. Ale aby no. To pak nebyl třeba Norbert Lichý jako z Lajny, ten by se vám asi moc nehodil. Tam se stalo, že nějaký zápasy třeba se ti golman zraní a asi hostující mužstva máš jenom jednoho golmana, tak a třeba domácí mužstva má druhého golmana, tady chytá ten druhý golman a ten většinou bývá totálně kožený. Ještě kdyby bylo, jak bylo, zase se vrátím k té lajně, teď by jenom povolejte záchranného golmana nebo emergency goalieho a teď by se tam kolem něj takhle ty půl litry, ten zvuk toho skla, jenom no, tak já jdu. No, každopádně, Richarde, jsem zpátky, přesně to potřebuji, ten playoff hokej, jsem bolavej potom, dostal jsem krosnu do zad, bolí mě takhle lehce záda, ale tyve, to je přesně ono, byl jsem také škrábnutý na nose, tyve, přesně to potřebuji, Richarde, jsem zpátky, přijďte do Třemošní, v sobotu. Výborný, máme radost, Jakube. Tak, já jdu na to, jo, pojďme teda lidem říct, jaký to bylo v Pardubicích, ty, kteří tam nebyli. Yes. Yes, všichni se na to těší, jdete si nějaký křupky. A všechno to. Minulý týden ve středu jsme totiž byli s naším ansáblem v Pardubicích, kde jsme pro vás připravili naši čtvrtou živou show a nutno říct, že tato akce v Domu hudby se fakt povedla. Přišlo od vás spousta skvělých hodnocení a reakcí, že jste si to užili a to je samozřejmě skvělý, protože když jste nadšený vy, tak jsme nadšený co? My taky. Ostatně se spoustou z vás jsme se tam přímo potkali, pokecali jsme, probrali jsme tak nějak všechno kolem hokeje, podcastu a tak vůbec. Má to prostě něco do sebe, jo? Jsme vám zase o něco blíž, je tam ten vztah, to pouto, rozumíš, jo? Jakový ten feeling. No a ty knížky jsou super věc, Jakube. Přátelé, tolik podpisů jsem za jeden večer ještě nikdy v životě nedal. Díky všem, co jste se zastavili. Jako snad si to taky přečtete, doufám, že jste neskončili na té druhé podpisové stránce a tím to zase zavřete a všechno. Jakub se tam taky podepisoval, vy? Tak nějak půl na půl jsme to měli. Ne, asi Richarda, já jsem na to zvyklý, víš to. To je pravda. Ale nepodepisoval ses vyloženě do knížek třeba? Nějaký kartičky jsem podepisoval, ale hodně knížky, hlavně knížky, to je... Ty už to měla tak, víš, jak rozhazují ty milionáři ty peníze, tak ty jsi takhle rychle podepisoval ty kartičky a rychle jak jako vyhazoval na ty lidi. No, Richarde, co ti budu povídat, tyve, už jsem pár podpisů rozdal, no. Nebylo to tvůj první podpisový rodeo. Přesně tak. No. Všichni víte samozřejmě taky, že hlavním partnerem našeho podcastu je sázková kancelář Tipsport, která věnovala ceny do tomboly. Taky pecka. Myslím si, že jediný, kdo z toho neměl radost, byla Anička Veselá, která musela chudák vytvářet lístky na poslední chvíli celou přestávku. Trošku jsme to podcenili. No a tím, jak jsme oznámili, že výtěžek půjde na Ukrajinu, tak jste nakoupili něco přes 100 lístků. Už ani nevím, kolik přesně. A darovali jste víc jak 21 tisíc. To je solidarita. Normálně jedete bomby, přátelé. Tak, už můžeš mluvit, Kubo. Richarde, myslel jsem, že se dneska nedočkám. No, samozřejmě musíme se vrátit ještě k té tombole. Děkujeme v první řadě, děkujeme všem, kteří na tu akci dorazili. Fakt jsme si to my s Richardem užili, věříme tomu, že i všichni, co přišli taky. K té tombole musíme poděkovat Rudovi Rokošovi, který přišel z tým sportu, který možná jsme to ani tady pořádně nezmiňovali. On je jedním z tím hlavních důvodů, proč vzniklo tohle partnerství s náma a se sázkovou kanceláří Tipsport. A on přišel s nápadem věnovat nějaký ceny do tomboly, takže jsme pak losovali a domluvili jsme se, že výtěžek z tomboly pošleme na dobročinný účely. Samozřejmě v tuhle chvíli asi ty peníze nejde posílat nikam jinam, než na pomoc Ukrajině. Opravdu jste vybrali přes 21, nebo jste darovali přes 21 tisíc. Máme z toho strašnou radost, bylo to obrovské překvapení. Musím zmínit, Richarde, našeho plně jedno z největších fanoušků, Marek Holomek. Marek je normálně ultimátní fanoušek. No, a když si pustíte potom na Hero Hero ten záznam, ty živý akce, tak uslyšíte, možná i tady u divochata uslyšíte v tom rozhovoru, jak on se směje všemu. On je fakt, ten jeho smích je, že v tom sále je úplně pronikavej.
Byl první člověk, který tenkrát přišel, vlastně v Plzni byly ty první bomby, co tam se otevřeli vrata, tak on tam vešel do dveří. No, je s ním prdel jako svině, vždycky když přijde někam do města, snaží se svolávat ostatní lidi, co jedou na bomby, jestli nejdou na pivo. No, ale on pak, ale mně přijde se, že zmizel po té akci, že tam ani nezůstal, já se ani nepamatuju potom. Jo, to je pravda, no. Co se no? stalo? Musíme to nějak zjistit. No, každopádně, Marek je borec, vím, že byl na třetích bombách ze čtyř. A akorát v Brně chyběl, protože z nějakého nemohl dorazit. A to tam musím zmínit Vencu Pechláta z Písku, který byl na všech čtyřech bombách, objíždí to. Samozřejmě děkujeme za přízeň. No a Marek Holomek, já teďka to nevím přesně, nechci tady házet nějaký částky, ale snad si koupil 40 nebo snad i víc ještě těch lístků do tomboly. Takže Markovi samozřejmě za tuhle štědrost moc děkujeme, jak jsme říkali, tyhle peníze půjdou na dobrý účely a my s Richardem k těm 21 přidáme od nás ještě dalších 5 000, ať ta částka je trochu něco větší a snad někomu aspoň trochu pomůže v téhle těžké době. Musíme ještě poděkovat Matějovi Dreyerovi, který vlastně stál za tím, že jsme tu akci pořádali právě v Pardubicích v Domu hudby. Pomohl nám s organizací, takže Matějovi díky moc. Rudu Rokoše už jsem zmiňoval. A poděkovat taky Kláře Baborové, která pracuje v marketingu Pardubic, která tam v tom největším stresu, kdy jsme tam Aničku hodili totálně do ohně, řekli jsme jí, a teď si tady nastříhej prosím tě 215 lístků na tomboli. Tak Klára jí tam s tím pomohla a hodně jí tam ulehčila situaci, takže děkujeme všem ostatním, doufáme, že jsme nikoho nezapomněli, pokud ano, tak se omlouváme, ale ceníme si všem, který dorazili a který nám se všem pomohli. Ale já samozřejmě jsem se tam bavil s velkým množstvím fanoušků, ale zrovna když jsi zmiňoval ty naše dva ultimátní přítele, tak zmíním aspoň tohle. Marek Holomek zase byl první, který tam byl na baru, že jo? Když jsme tam přišli do Pardubic, už se zase otáčela. Zdar, bombaři! A pak i s Vencou Pechlátem, který samozřejmě zase přijel, to je prostě dvojce, že? Otec, syn, který vždycky takhle jezdí spolu. A dokonce jsem se... v Brně byl jenom starý Vašek. Jo, to je pravda. No ale teďkon se stalo to, a to mi tam dokonce říkali, co on je schopný obětovat, aby dorazil za náma, protože mladej Vensa byl dokonce na horách se svojí přítelkyní a musel jí opustit kvůli bombám živě, aby se k ní zase zpátky vrátil, takže to je láska. To. Takže přítelkyně... Jako, že se k ní vrátil, nebo co, nebo žil na bomby. To je větší láska. No, je to samozřejmě láska, že obětuje kvůli tý svý lásce, takže to musíme Vencovi říct i kvůli jeho přítelkyni. Děkujeme, že si to vydržela, že jsi měla tu trpělivost s ním, protože je to skvělý bombař, takže aby to slyšela, měla taky přijet, nějakou. Měla přijet s ním, ne, sakra. Jo takhle, takže bychom jí to mohli vyčíst naopak. No a já za sebe ještě bych chtěl teda poděkovat Martinovi Urbánkovi, který mi... Pro Ríšana dones úžasný balení 4 kartiček Nikity Kučerova, když už teda není zraněný, protože slyšel ten jeden z našich předjezdů. Martine, udělal si mi hroznou radost, já jsem teda jako ti slíbil, že něco natočím s Ríšanem, takže tohle to ti ještě dlužím. Pokusím se to udělat co nejrychleji, ještě ti to dlužím tady. No a ještě si nedal Ríšanovi teda, jo? Dal jsem mu je, ale nestihnul jsem kolem toho nic natočit právě. Už to tam listoval, koukal se na to, takže něco s tím udělám, ale bylo to hrozně narychlo. Já jsem od té doby taky moc nebyl doma, že jo, zase, takže musím všechno dohánět. Ale mrzí mě to, když někde něco řeknu, myslím to upřímně, tak to chci splnit a zatím jsem to neudělal, takže proto i tady Martinovi děkuju. No a to naše živé vystoupení mělo taky docela zajímavý přesah v tom, a teď pro ty z vás, kteří tam nebyli, tak to všechno vysvětlíme, že Kuba tam hned na začátku vypustil spekulaci, v podstatě jistou informaci. Okay. Jistá informace to nebyla, Richarde, líbí se mi to, že to trochu graduješ, to je správně, ale z toho úryvku uvidíte, můžete si vyhodnotit sami, jestli jsem to pouštěl jako jistou informaci nebo spekulaci, pokračuj, promiň. Tak snad to nevysvětlím všechno, když pak budeš pouštět tu otázku. Ale, že by Richarda Krále v Dynamu po špatných výsledcích, což bylo těsně poslední dva zápasy před koncem základní části, měl na trenérském postu nahradit Alois Hadamčík.
zrovna tohle jméno, který Kuba tady zmiňuje od začátku historie našeho podcastu. Hned další den už se Hadamčík vyjadřoval na iDNESu, že to je nesmysl. Petr Děrek dokonce vystoupil na Twitteru, že král má jeho podporu. A Hokej.cz vlastně použil do článku, Jakube, to tvoje twitterový vlákno. Takže si zase rozpoutal nějakou kauzu. Tyve, Richarde, máme hlas, je to dobrý. Já si myslím, že byl na tých bombách, že byl Marek Vodke, snad jsem to jméno nepomotal, z iDNESu, a ten hned druhý den volal Lojzovi a ptal se ho na to. A samozřejmě pan Dědek na to reagoval a já jsem to ještě napsal na Twitter, mě ta informace totiž trefovala čím jako fakt z několika stran. Nebylo to jenom, že bych to slyšel jednou a za každou cenu se toho chytnul. No, každopádně, abyste měli představu, co tady, jak jsem to vlastně řekl, tak my vám tady necháme vás tady nalídnout tady na kousek živých bomb v Pardubicích a tady je to, jakým způsobem jsem prozradil, že možná Alois Hadamčík bude trénovat Dynamo Pardubice. No, já jsem dostal 2 hodiny zpátky zprávu a znova, ten zdroj není nedůvěryhodný, dokážu tam najít tu cestu, na základě který se téhle informaci dá důvěřovat. Zároveň jsem se ptal ještě na pár místech a tam mi to bylo trochu vyvráceno, docela rázně. Každopádně doslech jsem se, že údajně by snad zítra měl být Lojza představen jako nový trenér Pardubic. OK, klidně. Nechci tady vytvářet paniku. A fakt jsem si to nevycucal z prstu, jo? Takže uvidíme zítra ráno v 10 hodin, co bude novýho. Takže přeju vám z celého srdce, aby se tohle to nestalo. No, tady vidíte, jakým způsobem jsem to podal. Nemyslím si, že jsem to podával jako hotovou informaci. Podal jsem to jako spekulaci. No a samozřejmě celá tahle věc má jako docela zajímavou dohru. Tohle to bylo ve středu, ve středu večer. Ve čtvrtek proběhly nějaký jakoby, že jo, ten článek na iDNES, tweet pana Dětka. Já jsem vlastně ve čtvrtek ještě zůstával v Praze a jel jsem v pátek potom domů do Plzně. A byl jsem na cestě a volal mi táta a já jsem jel auta, já už se nepátu. Prostě nějak jsem mu to nemohl zvednout tátovi. A říkám, zavolám mu večer, pak jsem zapomněl mu zavolat a táta mi volá v sobotu ráno. A říká, no hele, a prosím tě, zavolej babi, ty si prý něco někde řekl, že Hadamčík bude trénovat Pardubice a Petr Dědek, majitel Pardubic, psal babi, že se máš omluvit. Ty král, a já říkám, prosím tě, tati, co se děje, prosím tě. No tak volám, říká, zavolej babi, já říkám, ty krabe. Takže představ si tu situaci, kdy ta moje 80-letá babička ve čtvrt na 7 večer se chystá chudák do postele po celém dnu a na ten její tlačítkový telefon jí večer přijde SMSka, která teda nebyla od pana Dětka, ale byla od pana Aloise Hadamčíka. Já vůbec nechápu, jakým mechanismem on zřejmě si scháněl na mě číslo a získal číslo na moji babičku, Richarde. Tvoje babička je slavnější než ty. Moje babi normálně v pohodě čtvrtek večer, že jo, co, přečtu si nějakou knížku, pustím si něco, půjdu spát. Jí přišla SMSka normálně od Lojzy, že škodím Pardubicím a že mám mylné informace, že škodím Pardubicím a ubližuji trenérům a že tuhletu, že do Pardubic trénovat nejde a že tuhletu zprávu posílá na vědomí i panu Dětkovi. já jsem úplně v lese. Nevím, jako fakt by mě zajímalo, jak se tohleto stalo. To pošle mojí babi. Jakube, neříkali jsme to na začátku našeho podcastu, že se nebudem brát vážně, tak proč to takhle dělají ostatní? Ale já ne, počkej, ok, tohle není vážně, to je prostě, to nebezní nafoukaně, my prostě už patříme do toho českého hokejového mediálního prostoru. Myslím si, že lidi, co sledují hokej, už ví, co jsou bomby k tyči a samozřejmě jako nějaký hlas máme. Neříkám, že nás všichni berou vážně, samozřejmě my se snažíme to tak jako brát hodně uvolněně, ale máme vhled do toho hokejového prostředí.
A na to, že prostě já slyším ze třech míst někde, že se spekuluje o tom, že Adamčík má trénovat Pardubice, týden potom, co ho pan dědek vychválí totálně v rozhovoru, že si ho dokáže představit ve vedení svazu, tak říct jako tady tu spekulaci, že se o tom spekuluje, mi nepřijde teda nic špatného. Ale to není myšlení vůbec, to není nic proti nikomu, že jo? To je zajímavá informace, tady ty informace prostě se jako se pouští do éteru, že jo? Tak buď to mi přijde, že někdo může a někdo nemůže, a nebo že u nás, to je na tom to nejhorší, že si nikdy nemůžeš dovolit říct takovouhle věc, byť je to jenom nějaká spekulace. Hned jsou všichni naštvaný, hned jsou všichni uražený, hned kazíš jméno českýmu hokej, neberte se tak vážně všichni. No, je to pravda, Richarde. Malý rybník prostě, no, malý rybník. No, a to jsem myslel, že jsou v hokeji jenom samý tvrdý chlapy. Očividně tam jsou ubrečený baby. No, vtipný, já jsem tomu nemohl věřit, no, jak se to, chudák moje baby, ty, když jí přišla ta zpráva, tam musela koukat. Ona si chudáky přepsala normálně rukou, aby mi mohla přečíst potom, když jí budu volat. Je škoda, že jsi to změnil na toho Adamčíka, protože kdybys řekl nějaký takový příběh někomu z rodiny, hele, mý babi psal dědek. Řekneš, no a co, koho to zajímá, že jí psal nějaký dědek, ať přinese večeři. Jo, dědku, nekřič na mě tady, veď se koukat na televizi. Co by na tom bylo zajímavého, nic? Luisa píše mojí babi, ať já neříkám, že v Pardubici, že jde třeba do Pardubic. Třeba tvoje babička je nějaký skrytý agent nebo manažer. Tyve, chudák babi, tyve, to je že poklidný život tady v Plzni na Lochotině, ty krabe a chodí večerky za zprávy. Takže tvoje babi nebude mít žádnou tiskovku za týden třeba, že se mění vedení Pardubic? Satí to nebudu zvát. Tak. Jezdeme dál. Jak jsme to dělali už v minulosti, abyste z toho měli něco i vy, který jste nemohli dorazit do Pardubic, tak záznam předjezdu najdete na našem prémiovém kanále herohero.co. Je vtipný, jak už se lidi i na těch živých vystoupeních začnou smát vždycky, když řekneme, že hlavním partnerem Tipsport nebo obsah najdete na herohero.co a ty to jakoby taky víš. Tak samostatný rozhovor s Tomášem Divíškem uslyšíte už za chvilku tady v téhle epizodě. No a na Hero Hero nezahálíme a pořád přidáváme nový obsah. No hlavně nezahalí teda Richard natáčí Inside the NHL, je tam jeden díl s Vítem Vaněčkem a s Michalem Kempným. Mně už to napadlo, když jsem to viděl, ale jeden z našich posluchačů tam Gady má přes dívku, tak napsal, podle mě to psal pod Kempese, to psal, že Kempes má ty dlouhý vlasy, tak psal, že Matěj Blimel má co dělat, aby si udržel tady jako titul nejlepší vlasy v českém hokeji. A Kempes má samozřejmě háro teďka hezky do culíčku. Ale Vít Vaněček, ten měl taky docela slušný rozcuch na to natáčení. Ono je samozřejmě otázka, jestli bere, že skvělý vlasy jsou ty, který máš po celý hlavě, anebo jestli můžeš mít i kouty, jo? Protože podle mě Vítek už ty kouty má, ale má to do takový palmičky nahoru, takže má úplně všude ty vlasy. A má to háro taky. A Kempes to je takový mušketýr, no. Bylo to vtipný, no. A samozřejmě ty rozhovory jsou i zajímavý, nejenom že kluci vypadají dobře. Takže jak říká Richard na herohero.co, za 5 euro měsíčně spousta kvalitního hokejového obsahu. Můžeš to říct dobře. No a partnerem dnešního dílu je společnost renta365.cz. My už jsme ji tady v minulých dílech několikrát zmiňovali. Je to služba především pro ty z vás, kteří mají nějaké investiční nemovitosti, pronajímají ať jeden nebo dva nebo byty nebo třeba celý bytový dům. Určitě jste si to všichni vyzkoušeli spravovat sami. Pokud byste si chtěli trochu ulevit, tak právě firma renta365.cz vám s tímhle tím pomůže. Jejich slogan mluví sám za sebe. Z unavených pronajímatelů děláme vysmáté rentiéry. Já jsem jeden z nich, opravdu, sice je to reklamní sdělení, ale já jejich služby využívám veškerý. Samozřejmě několikrát jsem už mluvil o tom, že jsem svoje peníze viděl hokejem investoval především do nemovitostí a právě firma Renta365 se o ty moje nemovitosti stará. Já s nima nemám žádný problémy, tím, že oni už dlouhý lety se zabývají pronájmama, mají obrovské zkušenosti,
řeší nájemní smlouvy, které mají dobře postavený, prověřou každého nájemce, když nastane nějaký problém, tak dokážou pomoct s právníma věcma, primárně hlavně vyřeší sami bez toho, abych vůbec já do toho musel zasahovat, zajistí, aby nájemce byl správně pojištěný pro případ nějaký škody a hlavně, co je nejdůležitější, oni si od vás ten byt přímo pronajmou, tu nemovitost přímo pronajmou, takže vy máte naprostou jistotu platby nájmu. Fakt tu službu můžu jenom doporučit. Všichni jste určitě slyšeli nějaký příběhy, kdy měl někdo nepříjemné zkušenosti s nájemníkama. Já jsem jich taky dřív pár měl. Potom jsem se rozhodl tu zprávu předat opravdu profesionálům a využívám služby firmy Renta 365. Pokud vás zajímá víc, podívejte se na internetu renta365.cz, tam najdete všechny potřebné kontakty a všechny důležité informace. Ukaž to, Jakube, jak se směješ, jako vysmátý rentier. Vysmátý rentier? Ha! Byl jak takový ty loutky dřevěný. Přátelé, zpátky k hokeji, kvůli tomu tady taky jsme. Základní část extraligy je minulostí, je rozhodnuto, kdo si playoff nezahraje, kdo si ho zahraje a tak dále. Rychlá rekapitulace pochopitelně, některé věci už víte, ale ať je to všechno najednou. Zlín padá do šanceligy, Kladno jako předposlední tým bude o extraligovou příslušnost bojovat v baráži, ale i tak se v úterním závěrečným 56. kole chvíli před tím, co my tady nahráváme, hrálo vohodně. Karlovy Vary s Litvínovem spolu svedli přímý souboj o poslední pozici do playoff. Verva vedla 1-0, ale energie nakonec otočila na 3-1 a ze 12. místa postupuje do playoff, zatímco Litvínov končí 13. a končí mu i sezóna. Byl to boj i o elitní čtyřku, tam to byla přetahovaná mezi Pardubicema a Českýma Budějovicema. A tam šlo právě o to, kdo skončí na 4. místě. Budějovice věděli, že když uhrajou jakýkoliv jeden bod na východě Čech, tak jdou na 4. místo. Protože vzájemný zápasy Českých Budějovic a Pardubic byly 2-2, ale bylo tam jenom o to, že Český Budějovice dokázali Pardubice dvakrát porazit vyšším skóre, tak by prostě při rovnosti bodů šli na 4. místo. A nakonec bylo to tak, že Hradec vedl 1-0 a to pro Pardubice znamenalo čtvrtou pozici. Ale necelý 3 minuty před koncem srovnal přítel programu Michal Vondrka. Nakonec šel zápas do prodloužení, tím pádem Budějovice získali jeden bod a tak právě motor postupuje ze 4. místa. Nakonec Hradec vyhrál v prodloužení, ale to na tom už vůbec nic nemění. Prostě Budějovice jsou 4., Pardubice nakonec to teda bohužel nezvládli. Bohužel říkáme, protože jsme tam teďkom byli na bombách živě. A končí teda 5. Elitní čtyřka, Mountfield, Třinec, Sparta, Český Budějovice. Před kolo si zahrajou Pardubice Vary, Plzeň Boleslav, Liberec Kometa, Vítkovice Olomouc. Krásný shrnutí, Richarde. No, je to hezký, jak se to všechno rozhodovalo na poslední chvíli. Já jsem viděl, že Litvínov ved ve Varech, nebo respektive v Chomutově, že jo. Že ved 0-1 po první třetině. Jseš tam? Jo, jsi tam. Jo. Nehybeš, já myslím, že jsi zamrz. Že vedli 0-1 a myslel jsem si, že Litvínov dotáhne vítězního konce. Trochu to koresponduje s tím, že Litvínov měl celou sezonu problémy s tím udržet vedení v zápasech. Často ty zápasy ztrácel. Ztratil i ten rozhodující proti Karlovým Varům. Jenom škoda, že Vary to budou muset pravděpodobně dohrávat v Chomutově tu sezonu, protože na jejich hale se dělá uprchlický centrum, což je samozřejmě důležitá věc teďka, takže Vary budou si jít do tady toho lehkého diskomfortu. Rozpuštěnej let. Každopádně gratulace do Varů. Nečekal jsem, že Vary budou jedno z mužstev, který nakonec proklouznou, ale vybojovali si to v posledním zápase v přímém souboji s druhým konkurentem, takže si určitě zaslouží to předkolo hrát. Richarde, chceš typovat výsledky? Jdem předkola? Na to. Klidně na to. A teda, já to, co mi ještě říct, že teda nechtěl bych být teda v Pardubicích, když přešli do té šatny a viděli, že Hradec vede nad Budějovicema, a si říkali, tyjo, teď si hezky týden odpočineme a jeden gol, potom celý to změní, celý plán na další týden změní, no. Takže co je dneska vlastně? Dneska je úterý a on začíná se v pátek, že jo? Jo. Ty krabe, no, to je normálně ze tří dnů volné, normálně zítra ráno trénink.
Počkej, a nezhodnotíme ještě ty naše výsledky základní části, jak jsme co trefili a netrefili, než začneme typovat před kolo. A... Ty krabe, pojď, Richard, pojď. A já jsem tak, co ty, na čem jsi nejvíc ulítnul teda? No tak u mě to samozřejmě byly ty Budějovice, že jo? Který jsem měl omlacovaný o hlavu od samotného začátku. Já jsem tam měl rozdíl 10 pozic. Já jsem je typoval na 14. místo a skončili 4. Že jo? A druhý, co jsem ulítnul, tak u Mladý Boleslavy, kterou jsem zase naopak typoval 4. a skončila 11. Takže tam jsem to měl o 7 míst. No, ale já mám úplně stejný průsery teda. Trefili jsme, měl jsi dole Zlín Kladno taky? Jo, Zlín jsem měl o 2 místa jinak a Kladno o 1. A koho jsi měl posledního? Kladno. Jsi měl Kladno posledního? Hmm. No, hele, jako znova, tam, bez toho, abych to tady říkal alibisticky, teda, tak tam jde o to plus minus, jako určitě, kde ty musel budou v tabulce, že jo? A to mně přijde, že se Richarde trefil líp ty, teda, no. Já taky ulítnul z Boleslaví a jim měl na 3. místě dokonce. Jsem hodně věřil. A potom jsem ulítnul Budějovicem a ty jsem měl 13. Aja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 j. No, vidíš, ale mě to každý vyčítá, ale ty jsi měl jenom o jednu jedinou pozici jinak. No, ale já mám jist tak jako nepřesností. No. Já měl tady 11. Plzeň, 12. Vítkovice, že jo, ty jsou mnohem vejíš, oba dva Plzeň ještě byla do poslední chvíle ve hře o 4. No a jinak to mám tak jako Hradec 5. teda, no, ten samozřejmě ten překvapil všechny, Spartu 13 nahoře, jako, no ano, ulítli jsme podle mě Budějovice a Boleslav oba dva, no, a já tam mám takový, no nic, Richarde, ty krabe, asi jsi zase lepší. To by se musel spočítat nějak exaktně, no, jako třeba na body, ale Pardubice a Olomouc jsem trefil přesně. To je potřeba říct. Jo. Já jsem to takhle už zavřel, ani nevím, co jsem trefil přesně, ale dáme to, řekneme Anice, ať to dá schválně na to, ať to dá schválně na síti, ať tam můžeme dostat pěkně naloženo. A teď si říkám, Jakube, teď je to hodně citlivý, vy? Teď jak se jde do playoff a já jsem vlastně použil ten termín, který fanoušci neodpouštějí, řekl jsem, že Pardubice bohužel neuhráli elitní 4, což zase by naštvalo všechny v Českých Budějovicích. Takže tohle to nesmíme říkat, nesmím to já říkat. Že si řekl bohužel, jo? To je špatný, to je citlivý. Teď si to hned řekl, Richarde, že jsme tam byli, že proto bohužel. Ale skvělý pro Budějovice, my jsme překvapili fakt úplně všechny a jsem zvědavý na něj v playoff. Ty série, máš Pardubice, Vary, tam je jako jasný, všude je jasný favorit tomu ústvo, který skončilo po základní části na lepším umístění. Já jsem říkal, že Vítkovice jsou pro mě černý kůň playoff a já si myslím, že pro Vítkovice bude největší problém přejít teďka přes Olomouc. Já si myslím, že přes Olomouc přejdou, ale Vítkovice právě potřebují hrát proti těm silným mužstvům. Já jsem mluvil s několika hráčem a říkal, že se proti hrajou jako v top mužstvech a říkali, že se proti ním fakt hraje strašně špatně, že mají strašně urostlou obranu, strašně poctivě brání. A paradoxně si myslím, že Vítkovice můžou mít problém proti mužstvu jako je Olomouc, který taky se primárně zaměřuje na defenzivu a mají dobrýho brankaře. Však No, povídej. Předchozí předkolo, že jo? Plzeň neprošla přes Olomouc. No, ty je přeběhli, jako ty si s nimi udělali, co chtěli. 0-3. Ale, no, to bylo velký překvapení. Tak OK, takže typujeme. Takže jdeš první ty, Richard? Tak jo. A to, možná můžeme zavíst i to, že můžeš typovat stejně, pokud prostě chceš, že jo? My jsme se snažili vždycky těm našim výsledkům jako navzájem vyhejbat, ale proč ne, že jo? Není tam zas takový manevrovací prostor. OK, tak pojď. Tak, Pardubice Vary, typuju, že Pardubice postoupí 3-0. Já si nemyslím, že Pardubice budou tak jasně lepší. Já si myslím, že tam budou velký napětí v Pardubicích. A jako štěstí pro ně, nebo strašně dobrý, že vyhráli ten poslední zápas s tím Zlínem. Nedokážu si představit náladu, kdyby třeba v tom Zlíně remízoval jenom, nebo kdyby ten zápas nevyšel. Trochu je to uvolní, ale to bylo taky povinný vítězství. Já si myslím, že Pardubice postoupí, ale Vary je potrápí. Myslím, že to bude 3-2 pro Pardubice. A nemůže tady znova zahrát ten psychologický efekt, když jsi to trošku řekl, že to z nich spadne, že to uvolní to napětí a teď vlastně jdeš od znova. Teď už tu základní část máš za sebou a najednou jdeš proti Varům
jsou hůř postavený v tabulce, si říkal, nebudou hrát doma, protože mají rozpuštěný let, Pardubice budou mít výhodu domácího prostředí, první zápas je ještě o to víc nakopne. Teď zase, jo, hovořím proti Varům, ale že se tam možná ještě jako znásobí ten efekt, že by se toho dokázali zbavit tý konce základní části. Já si myslím, že psychicky pořád si ty hráči budou uvědomovat, že, jako, že ten postup z předkola je povinnost. Hmm. Takže tam to uvolnění úplně nepřijde. A ono může přijít, pokud vyhrajou dva domácí zápasy, jasně, tak samozřejmě to se jim hned, jako, se jim hned bude hrát líp. Ale no, nemyslím si, že to bude mít úplně tak jednoduchý, jak to možná na první pohled vypadá. Hmm. Samozřejmě Vary, aby měli nějakou šanci, tak jim musí Štěpán Lukáš zachytat prostě jak z jiného světa. A prostě musí Kuba Flek být produktivní, Tomáš Rachůnek, Tomáš Vondráček, který měl výbornou základní část. Všichni tyhle hráče musí hrát výborně a Vary musí hrát líp do obrany, než hrajou. Oni hrajou takový fakt hurá hokej, už se to zlepšilo oproti minulým letem a pořád je to opravdu primárně soustředěné na ofenzivu a pokud by chtěli hrát takovýhle jakoby naháněnou divokou s Pardubicama, tak si myslím, že to nebude dobrý pro ně. Takže já říkám 3-2 Pardubice. Ale ono, vlastně bude to zajímavé i v tom, že to je přesně předchozí předkolo, že jo? To byly taky Pardubice proti Varům. A tam jim dali strašně, ne přece? No, tam byla ta 11 nebo co v Pardubicích, jo, ne? Tam jo, se jo. Byl. A to jsme ani nezmiňovali, že Matěj Blimel je pořád součástí vlastně historického rekordu Pardubic, protože on dával ten 11. gól. To si říkal. Což se předtím Pardubicím ještě ve vyřazovacích bojích nepovedlo, ale zase nechci zabíhat do detailů, protože to nemám samozřejmě připravený, aby jsem zase neřekl něco o nějakou nepravdu. Plzeň Mladá Boleslav, tohle z té série, na kterou kdybych já se měl podívat na první pohled, tak bych řekl, že Plzeň je jako favorit a že by to mělo být jednoznačný, protože teď se na konci sezóny Boleslav trápila a taky jsi to zmiňoval několikrát, že se propadají tabulkou a nemůžou to zastavit. Na druhou stranu mě přijde, že tohle jsou dva týmy, který v sezóně vždycky, když se dařilo jednomu, tak tomu druhému ne, protože myslím si, že Boleslav měla lepší začátek, tam Plzeň se tak nějak nemohla nastartovat a teď teda na konci Boleslav se trápila a Plzeň na tom byla líp, takže v tomhle mi to přijde, typuju 3-2 pro Plzeň. No já typuju 3-1 Plzeň. Pikantní zápas pro Matyáše Kantnera, který byl vyměněný za Honzu Duvka během sezóny. Matyáš Kantner, plzeňský odchovanec. Teďka odešel právě na první angažmá mimo Plzeň právě do Mladý Boleslavy. No a samozřejmě, když se tady procházím výsledky Mladý Boleslavy v podstatě od začátku roku, tak se to hodně červená. Akorát jednou dokázali vyhrát dva zápasy po sobě, když měli doma Zlín a následně Karlovy Vary. A ta nálada tam nebude vůbec dobrá. Plzeň porazí. A Plzeň hraje hodně ofenzivně, tam si myslím, že může být potom třeba problém, když na ně přijde nějaký mužstvo s zaměřenou defenzivou, tak může mít Plzeň problém, ale nemyslím si, že to je zrovna Mladá Boleslav. Myslím si, že Plzeň to zvládne. Jakoby, nebude to taky třeba trošku o štěstí, co? Nezmíníme to zase. O štěstíčku? Jo, tak samozřejmě je to fakt krátká série. Může tam hrát nějaký šťastný odraz roli, nějaký zápas rozhodnout a může to nějakým způsobem přerozdat karty v celé té sérii. To se samozřejmě stát může. No. Liberec Kometa, tam to bude pro mě asi jednoznačný. 3-1 pro Liberec. Říkáš 3-1, Richarde. Já nechci říkat to samý, co ty. Jak jsem říkal, klidně. A 3-1 jako je asi, co bych říkal i já. No. Tak já dám 3-2, ať to je zajímavý. Přiklání no, se spíš k 3-2 než k 3-0, jo? Jo, tak. Případně se... Líbí se mi 3-1, ale máš to ty, tak nebudeme typovat stejně, takže si myslím, že říkám spíš 3-2. Liberec hraje výborně. Nevyhrál tam Brno teďka nějak v poslední době? Myslíš tam výsledek 6-3? Nebo to bylo něco jiného? Teďka přesně nevím, ale podle mě tam Brno vyhrálo v Liberci teďka. Jo, 3-2.
3-2 tam vyhráli. 3-2, 58. kolo. Což je samozřejmě věc, kterou budou mít Liberci v hlavě a zároveň i v Kometě. Liberec je pro mě favorit. Znovu zase, když jsme říkali, že se, ta, že se ty výsledky u Mladý Boleslavy červenají, tak oni se dost výrazně červenají tady i u Komety. Kometa... Kometa je jako mužstvo, na který prostě si musíš hrát bacha. No. Je tam obrovská ofenzivní síla, i když je koncentrovaná do pár hráčů. Obrana je velký otazník, jak to zvládne. Brankář, vlastně nevím, kdo je tam dneska jako jednička. Proti Kladnu chytal doma Matěj Tomek, předtím chytal výborně Marek Čiliak, takže uvidíme, kdo tam vyběhne. Já si myslím, že to bude Marek Čiliak. Mm-hmm. Protože odchytal na poslední, když na to koukám, ten poslední zápas vítězný v Liberci, doma proti Kladnu dostal šanci Matěj Tomek a kdo chytal dneska v tom. A dneska chytal v Olomouci taky Matěj Tomek, no. Mm-hmm. Uvidíme, já si myslím, že vyběhne Marek Čiliak teda. Yeah. Jako specialista na playoff, protože je starší, zkušenější, nemuselo by to s ním nic udělat. Naopak by se třeba mohl nakopnout do playoff. Přesně tak, myslím si, že tak. Ale znovu, klobouk dolů Liberec, jak dokázal tu sezonu otočit z toho začátku, kdy se jim nedařilo. A jsou favoritem, ale bude to opravdu vyrovnaný. A já si stojím zatím 3-2. OK. Vítkovice Olomouc. Zase další zápas, kde bych normálně řekl, typovat nebudu. Že bych úplně věděl, že jakmile bych na to něco vsadil, tak bych všechny peníze prohrál. Protože si tam na jednu stranu představuju, jak ty Vítkovice tu Olomouc přejedou, pak zase jako vidí, že i ta Olomouc dokáže jako dobře zahrát. Říkali jsme to i proti té Plzni, teď s tím Davidem Krejčím, který by mohl být právě ten playoffový hráč. Typuju, že Olomouc porazí Vítkovice 3-2. Ty říkáš Olomouc, že bude překvapení, jo? No právě třeba to nemusí být překvapení, já nevím, jak to mám brát. No jako překvapení smyslu toho, že vyhraje ten, který byl po základní části horší. A tak tam to bylo, teď bereš dva týmy, které jsou u sebe, ne? Už přece, takže... Jasný, no, ale tam je podle mě docela velký bodový rozdíl, ne? Sedm bodů. Sedm, no. No ale Olomouc. Zatímco Vítkovice, když promiň, že tě skáču do řeči, když bereš posledních 5 zápasů, tak tam Vítkovice vyhrály jenom 2x, ale Olomouc všech 5. Má jako docela dobrou formu a konci. No Olomouc se teďka na konci sezóny hodně zmátořila, no. No, 5 zápasů. No je zajímavý, Richarde, že jsme to tady nalajnovali dost jako vyrovnaný, protože když si vemeš ty loňský výsledky toho předkola, tak Olomouc porazil Plzeň 3-0, Mountfield porazil, Hradec porazil Litvínov taky 3-0, Pardubice Vary 3-1, no a akorát Vítkovice s Brnem hráli na 5 zápasů. Brno prohrávalo 2-0 a nakonec to otočili. No a zajímavý vlastně, že loni čtvrtfinále byly všechny 4 zápasy, všechny 4 série byly 4-0. Jo, to je pravda. A semifinále naopak zase bylo nejdelší, ne? Byly dlouhý semifinále? Jo, bylo na 7. No. Jo, oba dva na 7. No, to je no, no, to začíná. Jo, že jsme říkali, že čtvrtfinále bylo nejkratší možný a semifinále zase nejdelší možný všechny zápasy. No. A vem si, že z těch horších mužstev postoupili, že po základní části, že jo, tak z předkola postoupila Olomouc. A postoupilo Brno, vlastně Brno bylo horší. No, takže tam byly jako dvě překvapení před kole. No, nic, Richarde, jsem na to zvědavý, těším se, že to začíná, jak jsem říkal, playoff je to část sezóny, kdy to je jediný, kdy mi ten hokej chybí, že si pamatuju na ty... Tam bylo skvělý v tom playoff, že my jsme už jako hráli si strašně těch zápasů, už se tolik netrénuje, tak jsme většinou byli na hotelu, na ně, o nic jiného jsme se nestarali. Prostě bylo to, jdeme od zápasu k zápasu, už ani nebyly dlouhý porady, protože za tu sezonu jsme si už všechno řekli, prostě šlo se hrát. Měl jsem to rád, no. Rád na to vzpomínám, na ty úspěšné sezony, kdy jsme se dostali daleko.
Ono podobně je to i v té televizi, že jo? Že tam můžeš ty takový ty dlouhý pondělní meetingy na začátek každého týdne označit jako takým tréninkem, kde se řeší, co se bude vyrábět, kdo kam pojede a tak dále, a pak jedeš na ten zápas na konci týdne, ale jakmile je playoff, tak už na ty porady prostě nezbývají čas a už jezdíš jenom po těch zápasech a děláš přesně, tam ty rozhovory. Jak se kření jako. No a hlavně budeme se, jak začíná to hezký, tak už to ve mně teďkon taky evokuje ty vzpomínky na tu uplynulou sezónu. Že jak semifinále bylo v oboje na 7 zápasů a v finále vlastně bylo Třinec Liberec, kolik chybělo, aby to finále byla mladá Boleslav Sparta, že? No, bylo to prostě strašně blízko, no. V jedné sérii prostě Liberec Sparta bylo několik prodloužení, tam to prostě v několika případech mohlo dopadnout úplně jakkoliv a sami víte, jak to dopadlo v tom 7. zápase mezi Boleslaví a Třincem, že? Kvůli tomu ještě byla kontroverze. Tyve, Richard, to buduje to playoff, to očekávání. Tak jdem dál, teď to opustíme, když jsme na chvíli rozjetý. No, ale jako mám další dobrý téma, takový ze života. Nejsou to jenom bomby živě, kde se s náma můžete potkávat. Třeba v poslední době byl opravdovej Kuba Korejs z Masa a kostí viděn v reálném světě hned několikrát. A to je důležitý si zapamatovat, protože ne tak často jako vyjde na světlo světa. Je zavřený u toho podcastu nebo někde v té kanceláři. Nebo za Twitterem. Třeba bylo to třeba v zápase krajské ligy za Třemošnou, protože už není zraněný. Děkujeme Anice za podporu a za parádní transparent, který najdete na sociálních sítích. A pak byl ještě viděn v okolí Edenu a přímo v útrobách stadionu na zápase univerzitní ligy, kde si to rozdávali Engineers Prague s UK Praha. Jakube, ten zápas byl ve čtvrtek, viď? Den po těch Pardubicích. Yes. To mě ještě bylo blbě. A i potom v pátek mi bylo blbě. Nechápu, jak se to dal. Ty už normálně žiješ, jsi aktivní, jdeš do ulic a já vedle toho ležím a je mi blbě a nemůžu udělat krok. Ty jsi, Richarde, lehká váha. Já jsem to hlavně tolik nevypil. Já jsem měl podle mě 3-4 piva v těch Pardubicích. Já jsem taky takže já jsem jako lehce unavený jenom z nevyspání, ale jinak jsem byl v pohodě, ale díky tomu, že jsem moc nepil, no. No, každopádně, já jsem právě to měl naplánovaný už dopředu. S Vildou Frankem jsem byl domluvený, že se budeme podívat na ten zápas, co si říkal Engineers Prague proti mužstvu Univerzity Karlovy. Já samozřejmě jsem chvilku tady v tom univerzitním hokeji působil, když jsem trénoval akademiky plzeňský mužstvo. A musím říct, že ten univerzitní hokej ušel obrovskou cestu. Já když jsem to trénoval, tak to byla jakoby celoevropská liga, byla to evropská liga, což zní samozřejmě jako velkolepě, ale ono to ve finále byly český mužstva, tady plivu oříšky na mikrofon, tyba. Ty jsi měl oříšky? Já jsem si oříšky. Tak jsem přišel z tréninku s Třemošním, potřeboval jsem nějakou energii. Tenkrát to byla evropská liga, ale ono to fakt hrálo jakoby český mužstva, bylo tam podle mě dvě slovenský, bylo tam jedno polský, jedno maďarský, jo, že teď je to fakt to ušlo neuvěřitelnou cestu, teď je čistě česká liga, letos se poprvé konečně bude hrát playoff, který loni byl zrušen kvůli covidu a k těm událostem v jednotlivých městech, kdy dneska se to znovu hraje, v Brně hrajou Masarykova univerzita proti mužstvu Cavaliers z Brno, což jsou dvě univerzity, které tam hrajou proti sobě, vyprodaný Rondo, já vím, že jsme na tom tenkrát byli už, i ještě když jsem hrál v Kometě se na to podívat, to byla bitva o Brno, nebo jak se to jmenuje, omlouvám se, jestli jsem to jméno zkomolil, je to obrovská událost a i tenhle ten zápas v tom Edenu vypadal strašně dobře a vlastně mě napadlo v tu chvíli to, nakolik jakoby záleží tomu divákovi, jestli se dívá na ten nejlepší hokej, který si může dívat. Protože často samozřejmě ten nejlepší hokej už je tak svázaný taktikou, že to není tak záživný. A pak jsem si říkal vlastně, že ten univerzitní hokej jako že to je oblečený fakt do hezkého kabátu. V tom Edenu, ten Eden byl podle mě ze 3/4 plný. Byli to lidi z těch univerzit, kteří fandili těm prostě klukům, který znali z té školy a fakt to měl skvělou atmosféru a musím ti říct, že i ten hokej byl teda na úrovni. A tam byl jako závěr, kdy ty Engineers prohrávali o gól a tlačili a fakt jako by tam byly parametry normálně jako řekl bych jak z profesionálního hokeje. V
fakt se na to dalo koukat, bylo to záživný a já se samozřejmě o tom s Vildou Frankem, který hraje velkou roli tady v rozvoji toho univerzitního hokeje, tak se o tom s ním často bavím a on právě jako je hrdý na to, co už dokázali a samozřejmě věří, že ten univerzitní hokej se dokáže posunout ještě dál. No. Takže pokud byste chtěli někdy si odpočinout od extraligy a možná se podívat na trochu divočejší hokej, tak určitě se běžte podívat na univerzitní ligu, jsou mužstva. Je mužstvo určitě, já nějako zapomenu, v Ústí nad Labem, v Ostravě, v Budějovicích, v Plzni, v Olomouci, v Brně jsou dvě, v Praze jsou dvě. Omlouvám se, jsem na někoho ještě zapomněl, ale můžu to fakt jenom doporučit, je to zase trochu jako jiný hokejový zážitek. Výborný, Jakube, výborný. Máš to obšancovaný ze všech stran. A samozřejmě dával si tam zase fotky, že jo, Fedinu? No ne, asi byl focení na Instagramu, sub. Focení na Instagramu, když tam přišel ten Instagram a řekl, budeme se fotit. To je taky vtipný, ono to zní hrozně paradoxně, ale jaký je nejsledovanější profil na Instagramu? Instagram. Ty jsi odsaz. Instagram má svůj vlastní profil na Instagramu, který je nejsledovanější. Ale tam se to, ale ta, víš co, třeba tam se dá pochopit, jako jsou tam lidi, kteří koukají na hokej, že jo? Ale no tam jsem se fotil, asi já to kluka znám z ten jeho profil z Instagramu, Vojta Tuma, podle mě nás sleduje od prvního dílu. A i tenkrát, myslím si, byl s Divochem, ne s Divochem, s Jirkou Tlustým někde na ledě, taky nějak, tady tu informaci nějak mám takhle. Takže toho si pamatuju, tak konečně jsem dal obličej i k tomu profilu. A potom se mnou fotila, ona byla s kamarádkou Richarde, byli na bombách v Budějovicích, Anna Marie Šimková se jmenuje. A já jsem jí, jak jsem jí viděl, říkám, že měla povědomá, nevěděl jsem, kam jí zařadit. A ona pak říkala, že byli na těch bombách v Budějovicích, takže... Dobrá paměť tady, dobrá paměť. Faninky po celé České. No počkej. A teďka jsem, včera jsem byl v Praze a jel jsem zpátky a čekal jsem na nádraží na vlak a čekám na nástupiště, najednou přijel vlak a vyšli z toho nějaký tři kluci, že se s ním chtějí vyfotit. A ten vlak jim ujel. Ne, přijeli, byli to fanoušci Kladna, který jeli z Brna, byli tam v neděli na hokej Brno-Kladno. A vyspali se tam a druhý den jeli zpátky a já tam čekal na peroně na ně. Výborný. Uděláme to radost, nebudu lhát, uděláme to radost. Byli jste předdomluvený, jo? Nebyli jsme předdomluvený. Čekal jsem tam. Ty vždycky si to domluvíš takhle na nějakým veřejným místě, řekneš, hele, vy byste se chtěli potkat, tak jo, uděláme to. Ty tam čekáš takhle na tom nástupišti a koukáš se, že tam přijedou ty lidi, začnou se s tou fotit, Kuba. Richarde, fakt si nedomluvám fotky na veřejných místech. Pojďme teď trošičku zase odbočit od jednak focení, ale i od hokej. Ježíš, akorát ty žabonosy a snídaně znovu. Tam v tom autě tě někdo, v tom autě tě na dálnici někdo nevyfotí, Richarde. Mezi normální lidi někdy. Já jsem to chtěl zamaskovat, protože kdybych třeba mezi ty normální lidi přišel, tak mě stejně nebude chtít nikdo vyfotit. A dáváš si jenom si na ně znovu nebo někdy si na ně za starou? Tak tohle byl boomerskej vtípek. Ty, já jsem to na to připravený dlouho, Richarde. Jak dlouho, prosím tě, takovýhle skvělý, úžasný vtip si měl připravený, ještě to nevypálil. Já nevím, podle mě byl trochu na sílu teďka, už jsem ho potřeboval dostat ven. To bylo v tele tenkrát, co běželo Michal Suchánek s Genzerem, tak tam dělali snídaně ze starou. Jo, ale tam se to jmenovalo snídaně s nohou, ne? Myslím. Jo? Jo, že to tam měli nějak. Já si pamatuju snídaně ze starou. To je blbost. To je hrozný. No. Tak pojď dál. Jak teďko mám přejít jako k sankcím ve fotbale, když jsme to tak hezky rozjeli. Teď zase to musíme to, nevynecháme to téma úplně, ale tak ono se to týká toho všeho. No, že pojď. Jsme vám posledně říkali, že zase se tomu nemůžeme úplně vysmát, protože je to důležitý téma. Říkali jsme vám, že FIFA, UEFA vyloučila ruský kluby z mistrovství světa, mistrovství Evropy, ligy mistrů a evropské ligy. Teď FIFA, a to je na tom vlastně to pozitivní a my vám chceme říkat pozitivní zprávy, FIFA dovolila zahraničním hráčům v ruských klubech zrušit smlouvy do konce sezóny, což znamená do 30. června. Bylo to něco, o čem se spekulovalo už delší dobu,
A teďkon federace vyšla vstříc nějakému volání ze strany hráčů, ze strany prostě té celkové situace, ale vyšla vstříc v podstatě jenom částečně, protože jde jenom o dočasné přerušení kontaktu. Ale i tak, aspoň něco. Je to krok pozitivní. A ty se vlastně, Jakube, na tohle reagoval na Twitteru, aby jsme se vrátili směrem k hokeji, že to je podnět i pro Mezinárodní hokejovou federaci IIHF, aby udělala tenhle ten krok i pro zahraniční hráče v KHL. Ale neděje se tak zatím. Na druhou stranu, NHL alespoň teď ukončila spolupráci s KHL, což je taky, můžeme říct, nějaký první krok. No, já samozřejmě, on ten nadpis toho článku vypadal dost jako pozitivně. A když jsem to pak rozkliknul, tak tam bylo tak jenom, že ty smlouvy jsou dočasně pozastavený do toho 30. června. Aspoň něco, aspoň nějaký krok. A já nechápu, proč to IIHF neudělal úplně to samý. Udělat nějakou výjimku prostě, že ty hráči můžou podepsat někde v Evropě, domluvit se v těch evropských ligách, kdy to je jeden telefon, podle mě. Je to jeden Zoom, ať si to schválí v těch zemích, že může každý musel vzít, já nevím, dva hráče maximálně. Něco je takového, podle mě, je v té podmínce té FIFA. A dostali by se ty hráče z toho Ruska, ale prostě mě jich líto, že tam musí být, je to fakt jako strašný. A postřech si teďka, jak zavřeli tu basketbalistku, přičem odjížděla ze země? Povídej. Americkou basketbalistku nepustili ze země, zatkli, když se měla vycestovat, no, a řekli, že měla hašiš u sebe, no. Což jako, nevím, no, to samozřejmě se asi každý vyhodnotí sám, jestli mohla mít, no. Takže to jsou všechno zprávy, které samozřejmě se dostávají, že jo, k těm klukům. Já si myslím, že se začínají pěkně, nezávidím jim tu situaci vůbec, no. Hodně komplikovaný ze všech stran, ale jako jestli si někdo myslí, že oni se můžou jen tak zbalit a koupit si letenku do Dubaje, kam se ještě lítá přes tady tu část světa, tak já si nemyslím, že to je tak jednoduchý, no. Si nemyslím, že tu letenku si koupit můžou, ale jestli projdou přes tu pasovou kontrolu, jestli je propustí, jako to už je otázka druhá. Když nebudou mít souhlas klubu. Je mi fakt těch kluků líto, no, ale sakra ta IIHF by jak něco měla udělat, sakra. To není normální, aby tam alibisticky je tam nechávala a ještě potvrzovala, že by platili sankce, kdyby porušili smlouvu 18 měsíců zákaz startu. A ještě ty finanční postihy, to je naprostý nesmysl tady v té situaci, já to nechápu vůbec. Fakt to vůbec nechápu, co ta IIHF dělá, ty vole, když vidím ty fotky toho Fázla, jak se tam ty vole mazlíčkovala s tím Putinem, ty vole. Strašný. Když všichni věděli, co tam dělá v tom Rusku, že tam vraždí, že tam zabíjí opozici. Teďka ty lidi jsou zalezí v norách, nikde nevidíš tady ty lidi. To je fakt normálně ostuda. A já tako... můžeme samozřejmě tady zase na FIFU koukat, že nedokážu si moc představit, že ty hráči by se tam potom 30. červnu vraceli teda. No jo, to je to na tom právě to pozitivní, že když už jako budou pryč, tak se samozřejmě nevrátí. No, no ale jak se k tomu postaví ta FIFA potom? No, to je samozřejmě, to je hromada otazníků, že jo? No. Jako ani si, i kdyby ta válka skončila za dva dny, tak si moc nedokážu představit, jako že by ty hráči šli do toho Ruska zase. No jasně, no. Jo, tak to nastane pak třeba i z KHL do budoucna, no už prostě o ní nebude zájem ze zahraničí takové, jaký byl. No, to jsem zavěděl, co se stane s celým tím Ruskem, ale ty vole. No ty vole, všichni zase tady bratřičkové s tím Putinem, ty vole, tady jdou do prdele všichni fakt. To normálně, všichni to věděli, co je to za blázna. Všichni to věděli. Mě jenom trošičku děsí, že začínám narážet na čím dál tím víc lidí, jako je to pořád jenom hrstka, který se přesně přiklání k tomu, že to není úplně tak jako černobílý a že bychom si měli ověřovat věci, aby to nebyly dezinformace. Jako kdyby ne že hájí toho Putina, ale že jako mohli pochopit, že to udělá nebo že k tomu měl nějaký svůj důvod a já tohle to prostě nechápu. Ty vole, jako... Podle mě hledal záminku jenom prostě, to je... Hele, to jsem asi úplně Richarde nepatří, okay. Jako já, mě z toho blbě a kdokoliv to jenom náznakem schvaluje prostě, tak to je pro mě naprosto nepochopitelné prostě. A to hlavně, když vidíš, jak zasahují ty
jak střílí prostě po civilistech a vytvoří evakuační koridor a zabíjí ty lidi, když prochází tím koridorem, kde mají být bezpečí, aby se evakuovali. To jsou prostě strašné zvěrstva. Strašné zvěrstva. Že oni samozřejmě, když zůstaneme jenom v oblasti toho sportu, tak i ty sportovci jsou ve své zemi masírovaný, že jo? Ty taky mají prostě informace podaný tak, že žijou tam nějaký svý bublině a některý si myslí, že to je dobře. A pak máš takový vrchol, že na světovém gymnastickém poháru máš prostě sportovce, který ti vyleze se Zetkem, že jo, na podporu ruské armády na bednu. A argument, on se k tomu vyjádřil tak, že si tam z nich ukrajinský sportovci dělali srandu a zvolávali tam sláva Ukrajině. Tak on naproti tomu, aby jim jako ukázal, že se nedá, tak si tam dá to Zetko. Ty jsou úplně mimo prostě ty lidi. Jsou mimo, no, jsou mimo. Já samozřejmě jako nechci vytvářet tady, jako jsem to minule říkal, kolektivní vinu, že najednou každý Rus je prostě jako miluje Putina, zase to určitě tak není. Myslím si, že je obrovská část, který ho nemají rádi, ale prostě myslím si, že každý, kdo veřejně propaguje, schvaluje to, co se na Ukrajině děje, tak by za to měl být dost náležitě potrestaný. Mimochodem nezmínili jsme to vlastně vůbec, ale Jarda Jágr přesunul ten poslední zápas Kladna se Spartou. To utkání mělo pořádat Kladno do O2 arény, čímž vlastně na domácí prostředí Sparty, kdy rivalita šla stranou a šlo o to vybrat co nejvíc peněz pro Ukrajinu. A nemám úplně přesný číslo, ale mělo být snad vyprodáno. Myslím, že Marek Táborský říkal těsně před koncem nebo hodinu, že snad zbývalo 100 nebo nějakých 200 lístků. Šlo to na Ukrajinu, celý doprovodný program tomu byl uspůsobený a my jsme se jako viděli všude, jak chodí takový ty zahraniční magazíny NHL, tak všichni ty moderátoři v těch studiích, který řeší kanadsko-americkou soutěž, tak Jágrovi všude mluvili, jak zase dělá tuhle tu podporu, jak je pořád úžasný a skvělej. A mělo to teda jako obrovský dopad, no. Takže zase takováhle věc, když už se bavíme o téhle situaci, tak se vlastně dotkla i extraligy. Jo, je to skvělá akce, no. Samozřejmě samozřejmě taky jako Jarda Jágr, no, tak co ty vole, no. Paktoval se s Babišem, ten do dneška všichni přestávají obchodovat s Ruskem, Babiš do dneška obchoduje. Lítal do Číny prostě. Když hrál v Rusku, tak říkal, že v budoucnu bude mít větší cenu Gagarinu v pohár než Stanley Cup. Adam Sušovský to dával dneska na Instagram, já jsem to četl. No. Bylo to hodně ostrý, hodně černobílý, ale samozřejmě ty fakta tam jsou. No. Pojď asi dá, Richarde, ty vetole, tady bychom tady se zaciklili do toho. Tak já to jako zase trošičku odlehčím. Jakube, doufám, že ti nebude vadit, že tady dneska vyzdvihnu i jinýho televizního hokejového experta, než seš ty. Kluka se stále mladým srdcem, bezstarostného to hocha, olympijského vítěze, čtyřnásobného mistra světa, šampiona se Vsetínem, Martina Procházku. Borce, který vyhrál snad úplně všechno, kromě Stardance. Tam skončil až druhej. Takže je vidět, že tanečník to moc dobrý není, ale vybruslit umí ze všeho. Ale hlavně, a proto mu dneska chcem popřát, 3. března oslavil úžasný jubileum, 50. narozeniny. Prochy, přejem ti všechno nejlepší, užívej si čest, ovace a slávu. No, ono podle mě teďka bude taková vlna těch 50, protože oni jsou, že ten 72. ročník podle mě je i Martin Straka je 72. a nevím, kdo ještě všechno potom dal. Ale já jsem to říkal vlastně u rozhovoru s Robertem Reichlem, že oni jsou, a Martin Procházka taky takový to jméno, který jsem měl spojený, jak jsem to začal sledovat, ten hokej, já sledoval celou dobu, že? Začal jsem jako chápat to, co se v tom hokeji děje. A prostě v tu chvíli, že Martin Procházka s Pavlem Paterou, tenkrát ještě vlastně, než potom onemocněl s Otakarem Vývoru, naprosto dominovali. A byli na každé akci nároďáku a furt jsme sledovali, že jo. Já si pamatuju mistrovství světa a teďka podle mě to bylo 97. Jo, 97 to bylo. Ve Finsku, kdy vlastně hráli v lejně s Vladimírem Vůjtkem, Pavel Patera, Martin Procházka a Vladimír Vůjtek a naprosto dominovali. Dávali góly každý zápas. Já tady mám ty statistiky. Vůjtek 8 zápasů, 7 plus 7. Procházka 7 plus 7. Patera 3 plus 8. A tam to skončilo potom tou rovačkou proti Kanadě,
kterou teda my pořád vnímáme jako strašnou křivdu, ale nemohli jsme se moc divit, když tam Vláďa Vujtek jezdí a píchal do Kanaděnu hokejkou, ne. Že se možná našlo a budou mu chtít dát do držky. Každopádně, no prostě Martin Procházka, je pro mě to jméno, který mám spojený vlastně s tím svým mládím, když jsem ten hokej začal fakt jako řešit do hloubky a i přemýšlet o tom a prostě pořád Martin Procházka tahou nároďáku a opravdu klobouk dolů před tím, co dokázal a přejeme samozřejmě všechno nejlepší k narozeninám. Přesně tak. A i jak už jsme taky několikrát říkali, máme radost, když se daří našim přátelům programu a Lukáš Dostál teď na farmě v Anaheimu zazářil. Připsal si nejenom 51 zákroků, jeho San Diego porazilo Colorado Eagles 5-2 a 5-2 to skončilo nejen kvůli jeho skvělým zákrokům, ale povedlo se mu dát i gól přes celý hřiště do prázdné brány. A Vegi to na Instagramu přezděloval hned ráno na hotelu po těch bombách živě, když jsem se ještě válel s bolestma hlavy v posteli a nešel jsem ani na snídani, tak on tam hned tomu napsal. Myslel jsem si, že dát gól přes celý hřiště není taková senzace, ale od té doby, co to sám hraju a trénuju, tak zkuste si nasadit rukavice na vaření, vzít si hokejku obráceně a trefit s tím bránu přes celý hřiště. Asi takhle nějak to popsal, že to vůbec jednoduchý není. Dostál je prvním golmanem organizace Ducks, kterýmu se to podařilo. Skvělý. No znova, já řeknu to, co jsem tady řekl několikrát. A Lukáš Dostál je prostě kluk, kterýmu to musíte přát. To je prostě tak sympatický, cílevědomý, uvědomělej, že to je, že mu to, nemyslím si, že někdo, kdo mu to nepřeje. No, sledujeme, myslím si, že v Anaheimu s ním pečlivě pracujou, a neberou ho zbytečně nahoru do NHL, aby nebyl pod tlakem a myslím si, že je otázka roku, dvou a uvidíme ho mnohem výraznější roli v NHL právě v Desu Anaheimu nebo třeba někde jinde, kdyby byl součástí nějaký výměny, což se v Americe může stát kdykoliv. Každopádně věříme tomu, že Lukáše dostala čeká velká budoucnost v NHL. No a bude mít v organizaci Anaheimu kamaráda, protože krátce předtím, než jsme začali nahrávat, tak si Anaheim vzal z waiver Andreje Šustra. Já jsem mu psal, tak říkám, tyhle zpátky do Kalifornie, tak jenom jsme si tak vyměnili pár zpráv, samozřejmě byl rád, ještě úplně neví, co to pro něj znamená, takže myslím, že potom, co Andrej předtím strávil ty dvě sezony v KHL, trochu si vymodlil ten návrat zpátky do NHL, tak ani nečekal, že podle mě odehraje tolik zápasů a určitě budeme doufat, že teďka Anaheimu dostane ještě trochu víc prostoru, než měl v tom nabitém kádru Tampy. Držíme palce. Ale víme, že to bude těžký. Těžký. Kdo jste neslyšeli, puste se rozhovor na Hero Hero, kde Kuba s Andrejem tohle tematický slovíčko taky tak trošku rozebírají. No a teď pojďme na avizovaný rozhovor s Tomášem Divíškem. A v podstatě se tím tak nějak společně s náma přenesete zpátky do té atmosféry Pardubic, uslyšíte to tam sami, protože to byl zase, tyhle ty rozhovory jsou vždycky speciální tím, že i ty samotní hráči se rozjedou, protože cítí tu podporu těch lidí, vyždímou ze sebe, mají něco to, co by tam neměli. A hlavně v některých historkách, když je vidět, že ty lidi se začnou smát, tak oni v tom pokračujou a berou to tam víc a víc. A teda Divoch, ten byl skvělej i v tom, že si s tebe dokázal udělat srandu. Protože já jsem si říkal, od první chvíle, baví se spolu, jsou to kámoši, tak to bude těžký. Ale on najednou otočil a šel proti tobě a to bylo ještě o to lepší. Já už ani nevím, na co to bylo, ale vím, že tam v jednu chvilku to tam bylo. To je dobrý, to mám rád, Richarde. Mám rád, že ty do mě šiješ a i tady ještě ten host, jak je dobrý. No já myslím, že se to povedlo, sami to uvidíte. Ty rozhovory na těch živých akcích mají trochu jinou strukturu, nejdeme tam tolik, když my se tomu snažíme trochu vyhnout už i teďka, i ve studiu, nejdeme tam tolik chronologicky. Snažíme se opravdu tady na těch živých akcích to nastavit tak, že se spíš vypráví příběhy. A myslím, že s Divochem se to povedlo. V čem nám pomohli potom diváci, kteří se doptávali, že na to, co se stalo s pohárem, sami to tam uslyšíte. Co třeba věcmi, tím, že nejsme z Pardubic, nejsme Pardubáci, naučili jsme se, jak se lidem z Pardubic říká, tím, že nejsme Pardubáci, tak jsme třeba neznali zákulisí tady toho příběhu, ale evidentně, jak někdo tuhle otázku z publika položil, tak všichni ostatní se jednou chytli a chtěli vidět odpověď na to, takže děkujeme samozřejmě divákům, kteří nám tam pomohli a
A děkujeme Divochovi, který byl fakt skvělý a myslím si, že výrazně přispěl tomu, že se celá ta akce v Pardubicích povedla. No nic, nebudu to dál prodlužovat, pohodlně se usaďte a tady je Tomáš Divíšek. Náš dnešní host je mistr české extraligy, s kým jiným než s Pardubicemi. K tomu má ještě 3 stříbra a 1 bronz. V roce 2012 vyhrál kanadské bodování celého playoff z 26 body. V tom samém playoff nazbíral 20 asistencí, což je dodnes rekord v počtu asistencí v jednom playoff. Slyšíte to, jak začíná playoff, tak musíme hodně používat slovo playoff. Dámy a pánové, hokejový světoběžník, pardubický patriot, sympatický divoch Tomáš Divíšek. Bez nástupové hudby, za to dobrý večer. Slyšíme se, jo? Slyšíme se, Tomáši, hezký večer. Divochu, prosím tě, jak to je s tebou a s Spartou? Promiň, já jsem se nekoupil tyhle ten los, teď to vidím, že to... Já jsem se bál, že vyhraju, ty vole, by to nebylo. Máme, jo? A kdy budeme losovat? Na konci. Tak to stihnu ještě, jo? Stihneš, můžeš pak odběhnout. Já jsem viděl ty půl litry, mě se líbily ty půl litry, že máme. Divochu, jak to je? Já jsem teda, když jsme tě uváděli, že budeš hostem tady na Bombách živě, řekl, že jsi pardubický odchovanec. Samozřejmě pak jsem zjistil, že to tak není. Já tě z nějakého důvodu mám zafixovanýho fakt k Pardubicím. Stává se ti to často, nebo ne? Stává. Já jsem do Pardubic přišel vlastně po Americe někdy. Kusák mě přitáhl 2-2, si myslím, 2-2 rok. Já byl vlastně normálně jako mostecký. Pak jsem byl Slávě od 15, pak Amerika a pak jsem šel vlastně do Pardubic. No. Takže já jsem vlastně jakoby, nejsem odchovanec, ale už jsem vlastně pardubák, když to řeknu. Pardubák. Ale teďka... To nemělo být posměšný, ale je to vtipný, že jsme se dozvěděli, jak se to správně skloňuje a teď to tady divoch použil. Ale vidět, že je tady odsud už. Takhle první rok jsem byl pardubičák, než jsem zjistil, že jsem vlastně pardubák. No ty jsi to teďkon vlastně nakousnul, že to tvoje spojení s Pardubicema vzniklo, když se vracel ze Zámoří, z NHL. No, z NHL, Zámoří. No. Není potřeba to snižovat, z NHL budeme říkat, dostaneme se k tomu za chvíli. Říkat to můžem, no. Proč vlastně tenkrát jsi zamířil do Pardubic a ne do té Slávy, kde jsi hrál předtím? Mě končila smlouva ve File. V NHL. Philadelphia. Smlouva byla s NHL, ale takhle, já vždycky říkám, já jsem si to zahrál, já jsem ji nehrál, já jsem si to jako zahrál. A pak ke konci byly nějaké věci tam ve File, v NHL, na farmě, ale to taky bylo vlastně Fila. A tam jsme se trošku pohádali s trenérem, kdy já jako jsem k tomu vždycky byl takový, trošku jsem to měl sklony, jakože jsem měl svoji hlavu, což občas tohle byla taková věc, kterou nechci, že lituju, ale kdybych něco jako měl změnit, tak tam bych byl trošku asi zpátečník. A jsem se rozhodl vlastně, že tu Filu jako potrestám jako hrozně, jo? Protože oni mě nabídli smlouvu jako na další rok, dvoucestnou, a já, jelikož jsem odehrál 5 zápasů, tak jsem si myslel, že to už je jako dobrý. A říkám, teď vás potrestám, ty vole, a já to nepodepíšu. Jo? Takže podle mě doteďka brečí ta Fila, že ta je... Tak jsem se vrátil a čekal jsem na něco lepšího. A měl jsem teda Tampu, že bych šel jako na zkoušku do Tampy na training camp. Přitom trénoval Billy Barber, což bývalý vynikající hokejista, který mě trénoval ve File, pak šel do Tampy. A ten mě chtěl, ale File, jak jsem mi potrestal, tak se kousla, že mi tam vlastně nepustí. A teď se ukázalo, kdo má větší koule, kdo víc vydrží. A tak jsem furt tady, tak jsem asi vyhrál, si myslím. Jo, promiň. A no, tak jsem šel na Slávy, tam jsem trénoval ze Slávy, ale byl tam Růža, s tím jsem se nějak nedohod, protože už měli jakoby hotový tým, já jsem furt předpokládal, že se tam vrátím. A když mě řekl Růža podmínky toho, co bych tam měl hrát a co bych tam měl dělat, tak mi volal Kusák a vlastně během hodiny jsme se domluvili a od té doby jsem vlastně tady. Máš někdy pocit, že nabídka dvoucestní smlouvy automaticky znamená farmu? Oni ti sice jako mažou met kolem pusy a řeknou ne, budeš hrát nahoře, ale asi možná kvůli tomu jsi to odmítnul, protože už si té farmy měl dost, ne? Hele, ani tak ne, já jsem měl prostě, nechci říct, tady se můžou používat takový to... Zprostý slova? Nasráno jsem chtěl říct.
to je v pořádku. Trošku nasráno v hlavě v tom, jakože, že jsem si prostě stál za svým, což vlastně jsem dělal celou kariéru. Občas to nebylo vůbec, nebo teď, když to vidím zpětně, tak to nebylo úplně ideální. Nicméně v tu dobu jsem se zatím stál a ta doba dřív byla trošku jiná. Jo? Teď jakoby, když to řeknu, dvoucestná smlouva není nic jakoby špatného nebo špatného. Vždycky se může dostat nahoru, ale já jsem viděl ty podmínky tam ještě dříve, kory ví, prostě třeba ta NHL byla velká, silná a ta Fila byla úplně jako někde jinde. Jo? To byli prostě řezníci a já jsem měl takový pocit, že tam to asi nepůjde. No. Ty tady bydlíš ve vesnici kousek za Pardubicema. V jaký fázi, nebo kdy ty jsi uvědomil, že jsi teda Pardubák? Že tady chceš bejt? Já, když jsem sem přišel ten první rok, tak jsem se dal do takového holportu Ára Svoboda, Petr Sýkora, Michal Sýkora. Tak jsme byli takový velký kamarádi a starý sejk Michal během toho sezóny si koupil barák v Srchu. A mě nenapadlo nic jiného, než udělat to samý. Jako. Ale musím říct, že já do dneska toho nelituju a my tam máme jakoby perfektní, máme jakoby řadovky takový, jakoby něco velkého, ale já si myslím, že to rozhodnutí bylo jako bezvadné a já se tady cítím opravdu, jako, jak bych tady vyrůstal. Pardubák. Srch. Tak proč ne, abych to udělal taky, že tak být s kamarádama někde, tak to je fajn. Já si myslím, že to je vlastně úplně jedno, kde bydlíš nebo kde pracuješ, tohle jde o ten kolektiv a o ty lidi kolem a my jsme tam, nebo žijeme tam jako bezvadně a jestli bydlíš ve stanu nebo v nějakým tom, tak je to celkem jedno. Protože všechno dělají ti sousedi a ty lidi kolem. Jako. Jako Dynamo, to je taky rodina. Že jo? Že je to tak? Richard takhle. Ho? Jenom kecky koukají ven, ona je. Nějak to nezabírá, budu to muset zkoušet ještě jinak. Tomáši, nelíbilo by se ti to? Kdyby někdo řekl, Dynamo... Kdyby si zkoušel do prdele, nebo co? Ani ne, čo? Půjdeme dál. Tak jo. Nebudem v tom vůbec pokračovat, v těch šipkách, a vrátíme se rovnou zpátky k NHL, který ty si hrál. Odborník na to. Ty jsi totiž odehrál stejný počet zápasů v NHL, jako Kuba dal gólu v extralize. 5. Dobře ty. Nevím, proč jsi mě do toho zatáhl teďka. Naprosto zbytečný, podle mě. Ty tvoje sezóny, kdy ty jsi tam teda zahrál, nehrál, tak to byly 2000-2001, 2001-2002. Chytal tam Roman Čechmánek pravidelně, hrál tam Mirka Dopita, Michal Sýkora, myhnul se tam Hubas, Petr Hubáček, Honza Hlaváč, který mu teďka vlastně děláš generálního manažera v Letňanech. Pavel Brendl, Venca Pletka, byla docela slušná česká kolonie, ne? No, teď nás tam bylo snad 9 v jednu chvíli, já si myslím. Jako, ale my jsme měli jakoby farmu i hlavní tým byl v jednom městě, jedno tréninkový centrum, takže my jsme vlastně tak nějak se motali kolem sebe furt. Takže jakoby, já tam byl jakoby první z nich, takže jsem trošku pochyt jako tu angličtinu, ale ten zbytek byl fakt bídnej na to potom. Jo. Protože jako, když se bavíš jako s Čechem, tak všechno ti pomáhají, to zná, Kuba to zná, že prostě, když nepotřebuješ, tak se nenaučíš. No. Takže jako Venca Pletka... Teď jsem ho chtěl zmínit, Vencu Plekotu normálně. Venca Pletka s tím měl problémy, já si myslím, že jak to byl výborný hokejista, tak na tohle třeba jako dojel, jo. Že tam měl kolem sebe tu komunitu, kdy on se vlastně neměl jakoby... Neměl potřebu se naučit anglicky a být jakoby v tom týmu. Jo. Venco, sorry, jestli na nás někdo kouká. Tak jako. A ty jsi, takže ty jsi normálně jako objednával za něj a tak, že on nebyl ani schopný třeba se objednat sám jako jídlo? Tak vlastně opatrně na to. Ne, já si myslím, že to je jakoby i... Mělo by to tak být, že vlastně, když někdo přijde do toho týmu a ty trošku jakoby zvládáš něco, takže vlastně za mnou tam, že vlastně Huba s Vencou Pletkou jako první, tak s tím jsem v nějaký fázi pomohl, pak Huba se malinko odklonil, že už jakoby uměl si objednat. A já mám Vencu jako rád hrozně, jo, ale tam jsme zůstali na těch párkách a kole, jako kdyby to, takže jako tam to jelo, ale já si myslím, že kdyby se posunul v tomhle, tak se posunul hokejově, no, to se bohužel jako nestalo. No. Takže zvládali jste se spolu, i když jste každý byli v takové jako jiné fázi kariéry nějak, jinak jste se tam objevovali, potkávat se spolu a měli jste tam nějaký večírky společný třeba?
Člověče, v Americe ani moc ne, tam to jako moc nešlo. My jsme se sešli jako takhle večírky. Dali jsme si pivo někdy, jako, i když pivo v Americe, no, tak jako, dejme tomu. Ale jako nepamatuju si žádný jakoby bomba večírek, jako vím, že u těma na párkrát jsme se jako občas jako upravili solidně. Upravili. Ale nebyly to večírky jako večírky, když jsem potom přijel jakoby do Pardubic, tak to byla asi jiná liga. Pardubák. Zklamání, no, čekal jsem to lepší teda. Ale vy jste tam měli blbý, že vy jste tam jezdil autobusem všude, takže vy jste vždycky po zápase jeli zpátky domů, že jo? Tam na tom východním pobřeží, no, na té, jasně, na té no, farmě. No jasně, my jsme jezdili, já jsem se najezdil jako solidně, no. To ještě byly ty tři ve třech, jako. Ty krabe. Tak to byla pecka, když byly třeba zápasy, jsme hráli plácnu Rochester, do teďka se pamatuju, pátek v Rochesteru, sobota Rochester doma a v neděli v Rochesteru jako. A mně to jako přišlo jako docela blbý. Bylo to divný trochu. A když jsem to někde zahlásil, tak ta reakce byla, a proč jako? A teď já, ty vole, tak jako, no vlastně jo, by to šlo možná jinak, ale tam nikdo nepřemýšlí, tam to prostě mají nalajdovaný a jedou, jo. To mě přišlo jako 6 hodin v autobuse, tam zpátky, domů, pátky jako. To ses jako najezdil, no. Musím, že to jako to ses jako odžil trošku. Já jsem hrál, že na farmě akorát tu druhou konferenci, já jsem hrál tu západní a tam jsme lítali všude. Ale tam jsem samozřejmě těma linkovýma letama, takže taky žádný... No tak to tě lituju, ty vole, no. To je pecka, ty vole. To si se mě stoupnul teďka, ty vole, jestli to. Ty to nechápu, ten for. No tak já seděl vedle borce 180 kilovýho a ty si letěl linkovým letadlem, to je výborný. Ty krávo, jenže mě bylo 20 let a... No mě bylo kolik, asi 40, vole. A dostal... OK, ale my jsme stali ve v 5 ráno, lítal si letadlama v 6 a teď si dostal tu palubní stupenku a jo, mám uličku. A přišel ten starý, tak tě vzal tu letenku a tak a já seděl takhle tam na té trojce. Dobrý, kory, tak si vyhrál, no. OK, já jsem chtěl říct, že my jsme právě díky tomu, že jsme lítali a lítali jsme vždycky až druhý den ráno, tak jsme měli vždycky potom, zvlášť ke konci sezony, když už bylo jasný, co nebude, že nebude playoff, tak jsme právě měli těch večírků docela dost a moc si myslím, že vy tím, že jste museli těma autobusama jezdit po zápase hned zpátky, že jste tady tu příležitost tam neměli takovou. Ale ani nepamatuju si, že by to byl nějaký večírek, který by stál vůbec za nějakou zmínku někde. Opravdu já jsem ani nějak jako neholdoval alkoholu nebo něco, tak co se změnilo časem, tak opravdu si nepamatuju něco, co bych vám tady potěšil, jakoby, nebo kluky hlavně tady, nebo lidi. OK. Pamatuješ si ten první telefonát, kdy ti zavolali, hele, jdeš nahoru, čekáme tě tady zítra ráno? Ne. Ale pamatuju si, když jsem přijel na ten, teďka si mě připomněl, na jako rookie camp, když byl vlastně předtím byl rookie camp, tam jsem přijel jako na zkoušku. Uměl jsem I am Thomas, I am hungry, to bylo jediné, co jsem uměl. A zavolal si mě Bobby Clark, GM Philly nahoru a teď samozřejmě říkal anglicky, tak to je super, zavoláme agentovi a podepíšeme celou smlouvu. A já mu řekl no. Tak mě zkusil klasicky pomalejš ještě jednou a já už jako jsem se ujistil, že jsem rozuměl dobře a já říkám no. Tak jsme volali, já jsem se totiž myslel, že jsem dneska mluvil s agentem jako, jo, tak jsem byl přesvědčený, že mluvím pravdu. Tak jsme pak mu volali, jako by mi vysvětlil, že bych to měl podepsat, že to je asi lepší, než být v Mostě, vole. Nedal ti víc peněz, jo, že? Ty jsi řekl dvakrát no. Zkoušel, já byl první, který smlouvá, brunářku smlouvě. OK, přesuneme se do Pardubic, divochu. A sezóna 4-5, kdy jsi tady vyhrál titul s Pardubicema. A to byla stávka Fenhal. Jsem čekal, že zatleskaj, ale... Já taky, ty krabe. Jako ne kvůli mě, ale... To byla sezona 4-5, byla stávka v NHL. Pamatujte, jak to bylo v té sezóně? Tam bylo jasný, že se nebude hrát celý rok, nebo celou sezonu to bylo tak jako v napětí, že to může každou chvíli skončit a ty NHL hráči odjedou pryč. Ale tak to si nepamatuju vůbec. Jako. Tam se to, promiň, tam... já jsem asi se špatně připravil. Já vůbec tam se to rozhodlo v lednu v únoru, že ta sezóna se nedohraje. Tam to bylo jistý nějak takhle po novém roce kalendářním. Jo. No, vidíš, a do té doby to bylo nebyli místo. Live, ty vole, tak mi to řekne, já to pak řeknu, ale do toho věděl. My jsme střihali. To si pamatuju velice dobře, to bylo někdy v leden únor, když se to rozhodlo, že to... Tomáši, jsi skvěle připravený. Jo. Já to mám v hlavě, já se nepřipravuju, já to vím tohle, tyhle věci. A hlavně Jakub, že je připravený, on říká, já se do těch věcí nezamotávám a on tady vymýšlí něco, co neví.
Ty krále, pod tlakem dneska, ty vole. Ten mě šije, ten zprava, ty krále. OK, jdeme dál. Bylo, když se mě to našla paní mužstvo, jenom když vemu ty jména, tak z NHL tady byly Honza Bolis, Milan Hejduk, Aleš Hemský a k tomu vlastně ještě to složení těch hráčů, co byli z Evropy. Michal Mikeska, Jirka Dopita, Petr Sýkora, Petr Prucha v Rozkvětu. Ty jsi tady byl teda? Já byl teda hrozně v útlumu tu sezonu, ale jako... Byl, jo? Já byl špatný. A čím se dostala? Tak máš... Promiň, to znáš? Někdy to prostě nevíde, ta sezona, nesmí být za sebou, že jo? A tam už jsem ticho. Jako, někdy ti nevíde kariéra, no. To je konec. Jako když je třeba 6, tak už je to moc, no. Je to už, jsou tam otázky. Já tahle nebyla dobrá jako pro mě, jakoby osobně, nicméně tu sezonu řadím mezi dvě ty nejlepší, co vlastně jsem zažil. Vy jste tenkrát měli úplně šílený start do sezony, za 6 zápasů jeden bod. Frantu Výbor... To si pamatuju zrovna. To si pamatuju. Frantu Výborného nahradil Vladimír Martinec. Tam, když vidím tady ty trenerské jména, tak tam předpokládám, že to bylo spíš postavené na tom, kluci, běžte tam a hrajte co nejlíp. Hele, tohle úplně, já s tímhle úplně nesouhlasím, s tímhle jakoby řečma kolem, že vlastně trénovat může kdokoliv a ty hráči se udělají sami. Vždycky musí mít nějaký vedení trošku, jo, pro mě. Ať víme, asi opřeme ještě o Kometu, tak vím, že jako není to úplně směrodatný ten trenér. Nicméně Láďa Martinec. Který? Láďa Martinec prostě... Láďa tomu dal jako, fakt jako řád. Já si myslím, že jsme se rozdělili i s Vejbou. On tam není. I s Vejbou, ale Vejba to sám položil. Já jsem s ním mluvil, myslím, že to byl 7. zápas zrovna tak nějak. A on říkal, že tohle zažil na Spartě, když měl našlapaný tým a už to nenakopli a trápil se celý rok. Že vlastně to udělal vlastně i proti Pardubice, že odstoupil, ať zkusíme něco jiného. Já byl proti tomu. Já jsem mu volal, že se fakt jako nakopnem, že ty hráči byli, ten tým jakoby se nedal jakoby i vylepšit jako nějak. Jo? Jan Kolašák vzadu, bezvadný ten sezón, perfektní. Ale on řekl, že prostě, že už tomu nevěří a že to chce jako nakopnout ten manšaft. Přišel Máťa, který tomu dal nějaký zase trošku jiný svůj řád. I když zase Vejba s Máťou, víme, bajvočko, stejný jako i principy. A pak se to rozdělo a my jsme opravdu z toho spodku se dostali, teď jsme skončili druhý, třetí v té základní části, ale ta síla ta byla taková, že my jsme vlastně jako, hraješ blbě a vyhraješ 5-2, tak jako takhle jsme asi hráli, no. Okay. Ono, už tehdy v té sezóně jste měli samozřejmě skvělý a úžasný fanoušky. Ne, asi. A vy jste v podstatě dokázali dělat domácí prostředí i venku, ne? Když se to takhle řekne s nadsázkou, nebo možná to s nadsázkou tolik není. Ale pamatuješ si na ten památný zápas historický, který já jsem našel? Ty vlastně jste... bojím, co se mě ptáš. Na Spartě, v Saska aréně. Tak nejsem nejhorší tady, vidím. Ty díry jsou všude tady. Ty jsi na to 4 hodiny nepřipravoval. Ty vole, no. Co to je za poznámky? Ale vy jste v 9. minutě prohrávali 0-3 a nakonec jste vyhráli 6-4. Takže to byl jeden z těch zápasů, kde jste hráli blbě. Tak tohle přesně si vůbec nepamatuju, ale je to možný. Je to možný, protože ne, tak ty lidi tady byli jakoby famózní celou dobu. Já musím říct, že ani tak ty fanoušci se nepoznají, když se daří, ale v obráceně. Jo. Když seš já nevím, 10. a furt chodí, tam poznáš jakoby ty lidi, že ti opravdu věří a fandí ti. Jo. Jako, jsi první. A hraješ to jakoby s prstem v zadku, tak je to potom jednoduchý tleskat, ale jako když se ti fakt nedaří, tak tam poznáš ty lidi a tady třeba ty pardubáci, kory, tak ty to zažili teďka posledních, já nevím, 5 let, kdy to opravdu bylo jako těžký a furt chodil plný barák, jo, což je jako neskutečný. Jenom krátce k tomu play-off divochu. Vy jste v prvním kole jako dneska, když jsem na to koukal, koho jste porazili, tak z dnešního kontextu to zní divně, zvláštně. 4-3 v prvním kole na 7 zápasů Kladno. Ve druhém kole Liberec 4-1 a ve finále Zlín 4-0. Tam
tenkrát byli všichni mužstva našlapaný, že? Já jsem koukal na Kladně, taky ta sestava, všichni ty hráči se NHL hráli. Jako pro nás bylo Kladno nejhorší. To musím říct, že to Kladno kousalo, byl nepříjemný, jako opravdu to bylo jako fakt mančaft. Kabelka tam byl a Batista, jako fakt jako ty byly nepříjemně, tam jsme měli jako na kahanku, tam to bylo jako... A vyhráli jsme sedmej a od té doby vlastně jsme neměli... Nechci říct problém, Liberec byl taky těžký, Zlín byl nejlehčí suverénně, protože nám pomohlo. Zlín hrál, to si pamatuju, tu sérii předtím semifinále na 7 s Vítkama a ty přišli rozšlapaný úplně a tam jako, to bylo jako nejlehčí, to byl nejlehčí finále, co jsem jakoby zažil, jo, že to bylo jako, oni neměli už, obávali jsme se o té Kometě, tak oni neměli šťávu od prvního zápasu, jako už vůbec, jako. Takže jako, to Kladno pro nás bylo jako fakt těžký, jako to bylo nejtěžší ta série z toho. A spadlo to z vás třeba potom čtvrtfinále, že už jste říkali, že... Ale spadlo, nevím, jdeš si za titulem, já to nějak neberu, že to z někoho spadne, prostě jdeš a chceš vyhrát ten další zápas a jako neuvědomuji si to, jako, že bychom nějak si říkali, teď už to bude dobrý, nebo jako teď to porazíme, jako i ten Liberec kousal, tam vím, že jsme hráli nějaký, teď řeknu, nevím, čtvrtý, pátý zápas, no jsme 4-1 jsme vyhráli. 4-1. Tak třetí, čtvrtý na penalty Bláža dával tady penaltu rozhodující s nějakou osmou sérií, taky to mohlo být obráceně, ale to si neuvědomuješ, to prostě jedeš a když chceš vyhrát ten titul, tak musíš podat všechny, jako, nějak ti to jako nepřijde, že bys někde řekl, teď mám hotovo. Jako. A oni taky měli asi do zráčů se nehrál, ne? Kdo tam hrál? Vzpomněj si. Tam byl Kotel, tam byl určitě, Vrbička tam byl, jo, Hnilda jim tam chytal. to ještě chytal. Teď chytá taky, jo, pneumatiky. Za. Takže jako... Ty mančafty byly silný, tak byla výluka NHL, že jo, takže tam to bylo nadupaný všude, jako no. OK, tak jdeme na tu Kometu, pojď. No, teď se budeme bavit my, takže myslím, že teď někdy na pivo. Jako my jsme v Pardubicích, my se budeme bavit o Kometě teďka spolu. Je vlastně zajímavá zajímavost, že ty jsi byl součástí posledního titulu Pardubic, ale na druhé straně. Nemáte zač. Což tady nikomu asi úplně vadit nebude, že jo, že Kometa prohrála ve finále. Já teď říkal Kurimu, že mi otevřel normálně ránu, jakoby, protože tohle, co se stalo, jako, tak ať mám Pardubice rád, tak tohle se stát nemělo. Ale za mě to bylo prostě jako prohra s tou jistýma Pardubicema. To, já jsem ten zápas, co jsme o tu sérii, jsem viděl třeba před třema rokama poprvé. Jako, já jsem na to ani podívat. Já když vidím toho Barču se toho Bartek, jak to tam z té otočky švihnul, tak já úplně jsem ve smrti. Jako. Ono, součástí historie jsou i takovýhle momenty, no, který si pořád přehráváš dokola a chtěl by se... Já se nepřehrávám, ne, já bych to vymazal. Jako, začal jsi se přehrávat teď, tak na to musíme zase rychle zapomenout. Ale jako k té pozitivnější věci, protože vy jste do toho play-off šli z předkola. A na začátku sezóny asi nikdo z vás by nečekal, že byste mohli dojít až tak daleko. Tak co se s tím týmem v průběhu sezóny stalo, že najednou měl titulový ty choutky? Tak já jsem tam přišel někdy v půlce sezóny, jo? Zachránit to. Já byl nepříčetný. Já tam seděl, víš co, já byl takový v té čtvrté lajně, třetí stavě, čekal na tu svoji šanci, že dostanu a teďka, že si někdo přišel, tam byl ten Radim Hruška, tam byl, že o toho se čekal hodně, nedařilo se mu poslat. Ne, Radim tam nebyl. Radim Hruška. Ten byl potom. Pak odešel až, jo? Ne, ten tam nebyl s náma vůbec. Byl tam, na začátku sezóny. No tak to jsem už pak nebyl já, když potom odešel. Ne, byl tam, ne, ty jsi potom s Honzou Hruškou si opleteš. Radim, já ti říkám, že Radim, promiň, když jsem tam byl já, tak tam Radim asi nebyl Hruška. Ne, on tam odešel poleně předtím, než jsi přišel krátce. No, teď to říkám. My mluvíme dobře, ale... No a jo, já tam jako furt čekal na tu svoji šanci a teď odešel ten Radim Hruška, říkám, tak teď přijde ta moje šance, bum, Petrovický. Říkám, korva, tak budu držet. Pak zase někdo odešel, bum, Divíšek, říkám, korva, zase další, ty vole. Sorry. Pojď, já kdybych to věděl, tak to tam... Ne, nakonec jako díky tobě mám tu medaili, že jo, takže... To asi ne, to určitě ne. Jako no ne, tak vy jste tenkrát, že jo, kdy vás dohromady s tím Jakubem Svobodou? Oni byli oba dva tady i nakonec, Kuba Svoboda i Tomáš Svoboda tady byli. Jo, byli tady. Byli v Pardubicích. Byli tady, no. Vy jste hráli už třeba konec základní části spolu, nebo až pak playoff? Konec základní části jsme hráli spolu už, třeba měsíc dokonce, někdy v lednu to dal dokupy pan Venera a pak jsme to odhráli. Myslím si, že solidně jakoby to playoff, jakoby, no, jsme byli jako celkem jako dobrý. Docela to šlo, no. Pár gólů jste dali.
Jo, ale i ten celý ten tým, jako já jen, teď jsem tam na to koukal, jak dostáváš tady trošku jakoby čočku tady. třeba za mě Kory byl hráč, který byl jakoby opravdu... Přestaň. Teď ale řekneš špatný. Jako fakt jako důležitá součást. Jako já, nevím. Já jsem i měl takový dojem, jak si říkal, že jsi dal ty tři goly proti Pardubicím, že si dal jiný v tom playoff, asi jsi teda nedal, to jsi bys pamatoval. Ty vole, já dal proti Plzni. Proti Plzni, jak jsi objel tu bránu tam někde, tam jako z brankový, no tak, ne, to bylo proti Pardubicím ve finále, jsem to objel bránu no, to říkám. A Hynek Zohona tam dorazil do brány. Jo, Zohy ti to sebral, vole. Jsem, no, ne, já jsem mu to dal do prázdné brány, že? Takhle by ti to ujelo, jo? Přesně. Ale ne, já dal jediný gol v to playoff, který není ve statistikách, ale podle mě z Plzní, ten, my jsme 4-1 porazili Plzni ve druhém kole, teda v semifinále, a jediný zápas jsme prohráli doma. A prohrávali jsme o gol, bylo asi 4 minuty do konce a Jeřábek měl puk před brankou a já jsem mu dal dělo jako kráva kopita nahoru za dvě vteřiny, jsem dělal já, že jo? A on zůstal, že v brankovišti a za 3 sekundy se odrazil puk mezi kruhy, já do toho plácnul a jak to letělo do branky, tak rozhodčí písnul, že je zraněný hráč. Takový pech jsem měl, ty vole. Jeden gol, ty vole, za 27 zápasů, ty vole, a on mi to písne, když to jde do branky, ty vole, a rozpažil. A ještě jsem dostal 2 zápasy trest potom, suspendace. Tak to asi bylo čistý, vole. Bylo pole, čistý do dneška. A úplně to, že to je nejhorší tam ty záběry disciplinární komise, tenkrát to komentoval David Pospíšil, a teďka, že oni dávají... Taky opatrně tady, jako. Ty krabe, to nevím. Oni se odjeli zítra ještě, ty krabe. Zůstáváme tady, to večírek, která mimochodem. Musí se zaklonit pořádně teďkon. No a jo, David Pospíšil v české televizi. Všimněte si, David Pospíšil za tím stolem sedí takhle. Má to taky to bohemní křeslo, je tam zoupnutý normálně. Mám strach, že přepadne. Kdyby mu to někdo povolil ze strany, tak normálně přepadne ještě. A podle mě mu to křeslo ještě péruje, ne? Že no. Znovu čas ještě takhle za to. Ty vole, není to nějaký konkurenční boj, tady to trošku jako. Česká televize, pozor. Není. Dobrý. Nevadí. No, každopádně David Pospíšil, byl ten záběr, ze kterého čerpala disciplinární komise a tam byl komentář a David Pospíšil. Jasný úder do hlavy, to je teda rozhodčí promarnili šanci na vyloučení, no tak. Zal jsem 2 zápasy, ale myslím si, že to bylo čistý. Dělal jako kráva. Já ti věřím. To je jedno. Za to přerušení té hry se mohl přímo ty? Nebo tam bylo něco jiného ještě? Za to mohl ten hráč, který se válel potom, co dostal dělo. Ne, protože jinak by to jako nemuseli písknout hned, že jo? Nemělo to pískat, Richard, no, to mě bylo. No. On se potom otřesu prostě nezved, prostě rychle. Přesně. Já si pamatuju jeden moment při tom playoff a to byl podle mě poprvé zápas na Spartě. A my jsme spali na Expo, což je hotel vlastně hned u parkoviště u sportovní haly, ještě Sparta hrála na výstavišti. A tam jsme měli večeře. A samozřejmě my jsme ten první zápas tam hned vyhráli. Vy jste dali gola to rozhodujícího podle mě, ne? Že jo? Jo. A tam to podle mě Kuba Sobral dorážel tam. Jsme prohrávali tam na začátku, protože jsme to otáčeli, že jo? Tak. Myslím, že jo. No. OK, to není důležitý. A my máme tu večeři. A teď tam musíte jídla na tom expu a teďka začali nosit desert. A teď to podstavili před divocha a divoch se na to podíval a vstal a začal si brát bundu a říká, no pánové, tady ten desert to není pro mě. A teď tam vede se ten Venera, takže tak půlku večeře, kdy se znovu nedrbal a říká, no to je výborné, to je skvělý přístup, také to je výborné, také dojdeme daleko. A divoch zašel za rocha, no a to nevíš, že si tady dám 10 piv v Rudolfínu. A to fakt bylo od začátku toho playoff, si pamatuju, že se chodilo před každým zápasem na pivo a ty jsi byl jako hlavní toho iniciátor. No, tak ten konec je správný. Chodilo se každý zápas, před zápasem se chodilo na pivo a tuhle historku teda, když mi to vlastně Kory mi to volal před nevím, 14 dněma a tohle já vytáhl, že to je jako super, že to dává vždycky jako u táboráku někde jako k dobru. A já říkám, já to teda slyšel, že jsem teda ze 6 pivama jsem to slyšel. Ty jsi to vygradoval na 10, což jako... Reálně byly 3 třeba. Ne, byly, já měl vždycky, to musím jako říct, že byl, jsem měl 2, jo, je to jako... A vím, že jsem měl 2x, jsem měl 3 a jednou to bylo tady to. To bylo Rudolfinum, tam jsem měl 3 a měl jsem špatný svědomí, jako jo. Jo. Ale fakt jsem si dával, fakt jsem držel 2 piva jenom, protože jako... I když to máš rád, tak je to prostě playoff a tohle jako by...
tohle je samozřejmě nasázka 10, jo, ale tam jako byl, tam nebyl nikdo. My chodili na jedno, na dvě, no. Někdo to byl rychlej, tak jako já jsem stihnul třeba dvakrát, jsem stihnul tři, no. Ale jako říkám, ta historka už není tak jakoby vtipná s tím. Nicméně všichni jsme se sebrali a pokaždé před tím zápasem jsme opravdu a měli jsme teda super jako rozhlasování ještě na to, jo. Měli jsme vlastně, první bylo Kladno Neberu, tam jsme jeli na jeden zápas jenom, tam jsme jako nešli, to jsme jeli hned. Pak byla Sparta, Rudolfinum, tak Praha, že jo, tak tam ty piva, tak Rudolfinum, parádní pivo. Pak byla Plzeň, Parkán. A pak byly tady Pardubice, kde jsme to tady jako, to jsme chodili ještě do Plzeňky tady, no. Počkej, pamatuj si, jak jsme sem přijeli, ty jsi nás přestěhoval na tom hotelu. Já jsem viděl, že to vytáhneš. Jo, ty jsi si na to vzpomněl. No, no, přijeli jsme na hotel, který nebyl úplně jako podle našich představ, jako, jak to tady trošku jsem to znal, tak teď jsme jeli těma Pardubice a říkám, ty vole, kam jedem, ty vole, teď jsme to jako, a teď jsme zastavili, nebudu jmenovat ten hotel, nebo co to bylo. A vystoupili jsme a opravdu to nebylo jako, nebylo to úplně ideální, nebylo to jako dobrý. My jsme se rozešli do těch pokojů, tam byly ty dřevěný takový ty postele, takový, no jako špatný to bylo. No a tak já jsem zašel samozřejmě se zeptat, jestli je možnost někam se jako přestěhovat v ten večer vlastně a bylo mi řečeno, že to není možné, že to někdo nezvládne a nakonec se to teda podařilo. Nakonec jsme uvolili a spali jsme teda na euro, to už říct můžu, spali jsme na euro nakonec, že už to mělo jako nějaký trošku jako parametry, no. No, já jsem se ubytovali a šli jsme do Plzeňky, no. Přesně tak. Když tam musel by to bylo blíž, teda musím říct. A my jsme se pak sedli na tom pokoji a já byl s Kubou Svobodou na pokoji a za 10 minut normálně jedeme pryč, stěhujeme se, tady nebudem. Naložili nás a jeli jsme na ten jiný hotel. A dokáže si to zavěřit, to zašel v Brně teda vedoucí pan Železný, který jako klubová legenda, starší pán, protože samozřejmě jako nebylo v tu chvíli úplně jednoduchý zamluvit ten hotel. A teď jsem slyšel, že prý normálně zamluvám Müllerovi veganský jídla. Dokážeš si to představit? Já to vím a dokážu, no. Mu tam pro mě přinesou to maso a on řekne, ale já nejím maso. A oni řekne, jak moje babička, ale ti tam toho málo. to není masový, to není zbytný maso. Tam je toho málo. Tak on to měl samozřejmě těžký, protože to neznal ty poměry, nebo respektive neměl ty kontakty a já jsem něco měl, takže jsem to obvolal, nebo s jeho pomocí, nebo respektive s jeho svolením. A nakonec jsme se, a stejně nám to teda nepomohlo, no. No a pak mám ještě jeden příběh, a já jsem ho tady na Bambach pouštěl, a to vlastně po tady tom druhém místě my jsme jeli na soustředění do Turecka v létě, to byla Wennerovo specialita. To bylo, on už ze Zlíny mezi do Turecka a přišel poprvý do Komety a hned sejel do Turecka. A bylo poprvý, to bylo před touhle sezonou, to když tam ještě nebyl, a to jsme všichni sekali latinu. A jeli jsme po tady té sezóně, kdy jsme byli druhý místo, to musto bylo v podstatě stejný, tam jako málo lidí odešlo, že jo? A byla totální anarchie. Tam fakt některý kluci, podle mě tenkrát, Hinek Zohorna s Mírou Holcem spali dohromady podle mě 4,5 hodiny za ten... Pamatuješ si, jak jsme tam chodili plavat? Jak Tomáš Malec chodil potom, jak neplavala? Já jsem s Tomášem Malcem spal, takže jako mě to ani neříkej. Jako, ty jsi podle mě tam hodil za ruku, ne? Ty vole, no, dokud mi neutek, vole, ale... Tohle bylo dobrý, že my jsme jako říkám, ty vole, Harry, tak dělej, že plaveš, ty vole, choď potom mě. Ale on jak měl, jakoby, nebyl úplně při smyslech, jako, že trošku v tom alkoholu měl i krev trošku, takže jako on, tady si třeba neuvědomil, že plave a vodu měl jako vyvoje po břicho třeba, jo, takže on plaval jako by. A byl teda stál na tom břehu a tak je to čárkovo, tak je dělat ty čárky odplaveno. A hlásil, 19. super, 19. jo. To byla ranní rozsvíčka tady to. Ale Venerka tam jakoby zase, on tam nebyl moc dlouho, že první den dostal úpal, jestli pamatuješ. On dostal, první den dostal úpal a byl celou dobu byl na pokoji. A byl tam ten Olson. Olson, oslizlo. No tam je nejvštípnější bylo to, že Míra Holec s Hinkem Zohornou byl spolu na pokoji a chodili tam taková ta rezortová diskotéka každý večer, že jo? Tak my tam vždycky hned první večer jsme tam naběhli, že jo, všichni hladoví. Tam ty Rusandy, tam co tam přivezli, tam mi tam má nějaký vytřeštěný oči, kde by mě vypustili nás do světa. A řada kluků chodila pít každý večer a pozorná Hinek s Mírou Holcem chodili každý večer a jeden večer se rozhodli nejít. A zrovna se stalo, že ten den, kdy nešli, tak druhý ráno zaspali.
Jak vás chvál, že jo? Šli spát, tak zaspali, to měli za to. A byla z toho velká jako paseka, oni dostali nějakou pokutu velkou a Venetka to volal hned do Brna, jako, že to musí se řešit. A... To nevím, já si pamatuju jenom takhle, na konci toho pobytu, když jsme nás odvezli konečně z toho rezortu, jako do vítězně vlastně, protože tam už jako nebylo debrát. My jsme tam vlastně jeli někdy v půlce letní přípravy, když jsme vlastně smazali tu první půlku, jakoby, jo. Jsme vlastně, jakoby, kdyby nám dali volnou měsíc díl, tak by to možná bylo lepší. Nicméně bylo to teda super, jako myslím, že to bylo pecka a já, který jsem byl jakoby, jakoby tahoun, tak jsem chodil jeden z prvních spát, protože to jako nešlo vydržet. To, jako, já jsem byl jako překvapený, že tohle jako funguje vůbec. A když jsme byli na tom letišti a tam všichni dospávali ten deficit, tak jsem seděl s panem Venerou, nebo si mě zavolal a říká mi, to je divochu, bylo to dobrý, viď? A já říkám, jo, bylo to super. A on říká, pojď se, všichni sváraný, tyvo, to se mě líbí. Řekl ten dobytek, říká, takže to splnilo ten účel, viď? A teď jsem nevěděl, o jakým účelu se bavíme každý. Jo, takže to bylo, ale nicméně ta sezona potom začala výborně a asi to bylo v pořádku asi, no, ale jako tohle bylo jako opravdu jako o Mišuke trošku, no. A teď mi ještě musí říct jednu věc, Jocho, mám jedno podezření a já už jsem taky příběh někde říkal, na tom soustředění, my samozřejmě první večer jsme tam seděli na baru všichni společně a najednou tam začalo kolovat něco ve smyslu, že budeme stříhat a někdo zavolá Venerkovi na pokoj, že nechce mít na trénink druhý den, ať ho zruší. No, tak podezření... A já mám pocit, že ty jste... A tam byla já už jsem taky někdy říkal, možná pro vás, co jste to neslyšeli. A byla střižba. A zná jako hromadná střižba, kde si střihá prostě 25 nebo 30 lidí, tak je samozřejmě nemožná rozlousnout, že jo? Přes to pořád jako opakuje ty stejný symboly, že jo? A my jsme šli střihat tady těch prostě 25 lidí a také se to tam odstřihalo a najednou jsme zbyli 4. A tam to někdo zorganizoval, podle mě. A pan pocit, jestli to byl ty, Divocho. Teď jsem viděl toho, teď jsem viděl Albi Reichl Nagano, jak stříhlej ten knír. Jak... Tomu, já jsem byl takový ten, Albi říkal, ten já jsem jakoby pomáhal mu ten stříhat, já jsem ten přistříhávač jenom. Tak já byl jenom, my jsme tam seděli, po večeři jsme šli, dali jsme si tam nějaký pivo, pak nějaký ty drinky. A teď už normální hosti, co tam byli asi na dovolený nebo na tréninku, nevím, tak chodili spát, což my jsme jako zůstali venku na tom, na té pláži, tam jsme seděli a opravdu teda zase to byl, jakoby to byl mančaf, že vlastně zůstali všichni, tam to bylo super, že i teďka, i vlastně v té sezóně to bylo jako opravdu, že pospolu byli všichni. No a teďka už to bylo jako, že už ta hodina byla jako raní, už to bylo takový jako, nebo raní. Dvě hodiny, bajvočko, nevím, plácám. No, bylo hezky, furt ještě bylo. Ještě tolik nebylo, podle mě. Nebylo, no, nevím. Takhle, Venerka už spal, evidentně. Ale to ještě neměl upal, to ještě bylo, tady ještě to. A čím samozřejmě, jakoby, pana Veneru zdravím, děkujeme za druhý místo. Ale přesný. To. Ale teď to tam bylo a teď jsme jako, že tyhle zítra ten trénink a to plavání ráno a beach volejbal a tohle, ale no a teď už jsme měli, říkám, už jsme měli něco jakoby připito a byli jsme všichni chytrý a druhý místo, že jo, kde je víc, vole, tak jako. Takže pro nás to byl titul v podstatě tenkrát. Pro nás to byl, no, mě to furt sere, teda musím říct, okay, hrozně. Chápu, no, ale tenkrát samozřejmě to nikdo nečekal, že jo. No, ale zase jsme u toho, to je úplně šumák, prostě druhý místo je prostě první poražený a to je prostě špatně. No nicméně, tak tam jsme to tak nevnímali asi, kolem tý 12. třeba, když řeknu, nebo 10. nevím. No tak pan Verňa spal, mohla být klidně 9. že jo. No a z tohle, a já jsem jenom organizoval jako respektive tu střížbu, protože to nešlo a nestříhalo 20 a jelo se potom třeba po 6, po 8, po stolech se jelo. No a pak a teda nešťastnou náhodou, Kory prohrál tu střižbu. A já musím říct, že já jsem se smál ještě hodinu potom, když z toho baru zjistili jsme si hotel pana trenéra, číslo hotelu, pokoje. A z toho baru, z toho baru jsme volali ten pokoj a Kory to zvednul a teď mi čekali, co bude a teď mě opravdu, jestli to říkám dobře, a on to zvednul a bylo, zítra nebude trénink a položil to. Změnil jsem hlas hodně. No. Brambur do pusy, švédský přízvuk, zítra nemá trénink.
Byla to má strašná prdel do té doby, než jsem to prohrál. A říkal, to nebyl dobrý nápad tady to. Nám se to líbilo, jako. Nicméně jsme tam samozřejmě všichni byli. Tělem teda aspoň. Jako. Kdyby to bylo dneska, tak si asi dokážu představit, jak ten hlas změnil. Nebude trénink. Kravero. Snad to nebude teď říkat v Pardubicí. Snad ne. Hele, tak jsme... počkej, dneska jiná doba, to dneska by tohle vůbec nešlo, jak to už je někde posunutý, jako tohle, co teďka kluci zažívají, tak to je už jako mimo jako normální, co jsme dělali my. Tak. To, takhle k tomuhle tohle trošku patřilo, jakoby ten, to pivo k tomu patřilo a bylo to trošku jiný, jako nechci asi říkat taky ty keci jako za nás a tohle, to nemám rád, ale tak to dřív bylo prostě, no, byl zápas, bylo pivo, pak byl trénink, ale na ten trénink se šlo jakoby naplno vždycky, jo. Teď už to jako, Fare si dá tři piva a ráno, ale ho bolí tříslo. Blíma tady, ale. Takže, aby jsme se dostali k té pravdě, tak těch 10 piv ve výsledku si pil ty teda. Ne, já s takovým pivo, já jsem takový pivař nikdy nebyl, já moc jako pivo nepiju, ale samozřejmě, ano, reálně to byly ty 2-3, ono se to počas, čím víc tu historiku vyprávím, je pravda, že se to trochu nabaluje, no, možná to lehce dramatizuju. To bude 15 piv za 2 roky. Takže to bude 15. Ještě tak. Jsem tady, kdybych tady byl za 2 roky, ty vole, tak... tak to bylo ještě 5 panáků ještě. To je no. Tank v hajzlu, ty vole. Tomáši, jak hezky se poslouchá, že ty v tom tehdejším playoff si měl lepší čísla než základní části. Jo. No. Aha. Samozřejmě ty si to byla ta sezona, kdy já bych jsem dobrý, já bych jsem dobrý playoff, protože jsem byl, to jsem byl tak hrozný v té základní části. To mě bylo pozitivní, dobře, ty vole. To mě bylo pozitivní od Richarda. Ne, to bylo dobrý jako. Aha, to já vůbec nevím. My tady pořád se Kubem jedem teorie, že historie se neptá jak, historie se ptá kolik. Takže nebudem říkat, že ty si v té základní části odehrál jenom 26 zápasů, protože jsi přicházel z Davosu. Ale v playoff jste tam měli snad tuším 20 zápasů, ne? Něco takového. 20 zápasů bylo, no, myslím. No, a ty jsi měl... Zase, jako já jsem vyhrál to bodování díky těmhle klukům, kteří to odbojovali a zmrzačili půlku mančaftu vždycky toho druhého. A taky díky tomu, že vlastně my jsme jak vydali to předkolo, tak jsme těch zápasů dali hrozně moc, takže jako teďka někdo vyhraje bodování a řekneš, ty on má o 10 bodů míň, než já nevím, Divoch tamhle, ale on odehrál třeba o 10 zápasů míň, jo. Takže jako... To číslo zase je takový, který je úplně maté, úplně bych to jako nepřeceňoval nějak. No ale my jsme to tady říkali na začátku, že těch tvých 20 asistencí je pořád platný rekord playoff. No protože jsme hráli 20 zápasů, vole, no. Ale ne jako super, ale já měl dobrý spoluhráče, já ti říkám, tohle jako, já to samozřejmě vnímal, ne bodově, ale tím se mi dařilo. A já jsem teda hrál hodně, já třeba řeknu, když Kory byl v té čtvrtý a hrál výborně tu čtvrtou lineu, tak já měl třeba trojnásobný čas proti němu a tom ledě, tak to si ty body dělají jinak trošku asi. On tam byl ten udržovat, že jo, ta čtvrtá linea, oni do toho kluci jako museli tím srdíčkem a tak. Kdy tam byl hlavně to neposer. To byla ta checking linea. To byl můj úkol. Jsi zase nastupoval proti hvězdám, ale. Ne, to tak nefunguje. Mě to pro mě právě brali z ledu, když tam šla první lajna radši. Oni v obráceně tam chodili ty hvězdy, když tam byl Kory, jako. A já utíkal. Tomáši, pamatuješ si na tu velkou pokutu na ten průvan v kabině Pardubic v sezóně 15-16? No, mě vyhodili. Nebo. Zase. Pamatuju, no. No to je ono, jo, no, jsem tady byl na zkoušku, ani jsem to nedocvak tu zkoušku, to jako ještě mě hodili předtím, než jsem to... Nepředstavitelný, protože vy jste tenkrát prohráli s Vítkovicema 1-6. Takovýhle výsledek, jestli by se teďkon vůbec jako vyřešilo, ale pokuta 300 000 korun souhrná pro kabinu, a pak jo, to některý hráči... Já jsem ještě doplácel, tyvo, jako... Oni to dali jako všem stejně, já tady byl na zkoušku, takže já jsem si koupil hokejky, ještě jsem vytáhl, vole, manželce něco z kešeně, vole, a... No ale tak to je prostě, no, já jsem jakoby... Oni ti dali něco za ty dřevěný hokejky? Nedal mi nic právě. Jsi měl dobře, že jsi měl levný hokejky, ne? Já měl levný hokejky, no, měl jsem jich hodně a měl jsem levný, no. Ale já jsem, no to je jedno, to jakoby prostě... To se stane, tak jakoby, ten klub to má právo, mě vyhodili ode mě všude, ode všude, kde jsem byl. Jo, takže jako, já jsem na to byl zvyklý, ale tohle mě přišlo takový, jakože... Já tady byl na měsíc zkoušku a teď chyběly mě třeba dva zápasy do té zkoušky, které mě měli poslat. A poslali mě už před těma dvoma zápasy, mě poslali pryč, no, tak jsem se zabalil a šel jsem asi pryč. Ty jsi byl i na tom sobotním sezení vedení s hráčima v kabině, který bylo den po zápase. Máš velký detaily. Ty vole, sobotní sezení, no tam mě vyhodili na sobotním sezením. V
pátek přišel Šmiberák do kabiny, tak nás tam jakoby srovnal, že jsme jako nejsme úplně dobrý hokejisti a ani dobrý lidi moc a že nám to moc nejde. Přesně takhle mluvil jako úplně doslova. A v sobotu jsem přišel, jako, že to teda zlomíme a zabalil jsem se a šel jsem pryč. No. A dostal jsem ještě šek nakonec. Odhodlaný, viď, že to se spadlo, tak to do toho šlápnu. Jo, tak jako nebylo to dobrý, oni to zkoušeli nějak, oni hledali centra mezi Sejka a Rolase, tak někde vyhrabali, no, jak já jsem to tady jako zkusil, no, a nevyšlo to, no. Bylo mi teda jakoby, a to asi jedno, no, tak bylo by řečeno, že ti dají čas a jakože prostě než si to sedne, protože jsem přišel před sezónou týden, kluci hráli celkem dobře tu ligu mistrů, nebo co to bylo, ten, prohrávali, ale bylo to, já nevím, třeba 6-5, 5-4 s Davosem a s tímhle, nebyli špatný. A já přišel týden předtím, takže jsme si sedli, jakože teda zkusím z toho Sejka, zrol jsem jako nějak, jako tam být jako někdo mezi nima. A že to teda jako mě dají, jakoby, že mi dají, jakoby, jsem byl 7 zápasů, že 5 zápasů nehraje roli. Takže myslím, že jsem dostal 2/3 asi s nima, tak nějak bajvočko. Takže jako, ale říkám, tak nešlo to, tak něco se stát musí, no, tak to jako, já to jako nebral nikdo jako osobně, já jsem prostě na to byl, já jsem na to byl zvyklý, no. Jako to jako, já jsem většinou šel vždycky, když se nedařilo, tak jako, já vizuálně na tom ledě vždycky vypadal jako hrozně, takže tam to bylo jako na snadě, vole, že seš prostě traget. Ale Petr Sýkora stejně vždycky kličkoval jenom u té modré čáry, ne? Čekal na přihrávku. No, když dáš 500 gólů, tak to stačí, vole. To je jeden z nejlepších hráčů, co jsem tady hrál, jako, to je prostě jako neskutečný, jako, to je, jak tady říkal Kory, že jako, že tam chtěl skočit do střely, tak buď rád, že jsi dostal góla, ty vole. By ti, vole, urval kotník normálně, vole, od kolena, ty vole, to to bylo neskutečný, jako. Já mu to akorát jenom tam dával a on tam dal, jako, jo, takže jako většinou dělá centr jakoby toho hráče, ale já si myslím, že třeba Sejk udělal těch centrů jako několik sobě, jo, protože tam to bylo jedno a ten má doteďka, nebo tak už jako ne to, ale ten trefil každý puk, jo, to, jestli to skákalo, nebo po zemi jedna noha, druhá noha, tak to byl jako, to byl raketák, ty, jo, to bylo jako. No a teď mu to teda nepadalo, když jsem potřeboval, no, takže. Je Sejku díky, vole, nevím, kde to je. Další hráč naložený. No, když jsme to teda nakousli, tak jaký bylo v průběhu vlastně skoro celý tvý kariéry hrát s dřevěnýma hokejkama? Že ty od nich opustil až ve chvíli, kdy už se prostě nedali koupit. No, tak bylo to jako normálně, já jsem nic nezažil jiného, takže já jsem hrál furt stejně, vole, tak to jako... Zkoušel jsem několikrát, já měl i jako, mě posílali. Pak mě v Plzni mě naložili do nějakých Salmingů nebo něco, mě poslali 12 holí ze Švédska nebo odkaď. No, vydrželi 5 minut, jako jsem nemohl s tím hrát. Mě vadí teda už doteďka, nebo jsem hrál, jak to cinká, ty vole. Jak mícháš a to... Já byl hotovej, vole, já jsem prostě... Jako pro mě tam nemáš jakoby cit v té hokejce, jo. Máš výbornou střelu teda, to jo. Ale já vystřelil, ty vole, nevím, vole, 5x sezonu, vole, takže... Já to potřeba dotlačit, vole, no, to pádlo dřevěný je lepší na to, no. Ale pak už jako, už to dostalo do fáze, že já jsem si to hokejko jako piloval, dělal jsem ty věci a pak jsem zjistil, že na té hokejce strávím půl hodiny a za 3 minuty zlomím, vole, tak mi to přestalo bavit trošku, vole, jako jo. No kolik jsi vodil za sezonu? To se mi na to ptal minule, tak jsme to nějak na to koukali kolem 50-60, ale já byl takový jako idiot v tu dobu. Že teďka dělám, jako jsem v jiný funkci a teďka to platím, takže zjišťuju, jakoby tam padlo třeba 10 obmantinel, že jo, vole. 3 obranku, 10 obmantinel, jako jo, a teďka mě to někde udělal v Letňanech, tohle, tak no, já střílim, ty vole, jako, protože to je jako hrozný, no, ale já si myslím, že jako reálně, kdybych to tak jako jich 40 holí zlomí za sezonu, no. A kolik třeba... normálně hráči třeba dají 20 těch kompozitek, myslíš? Ale pak, když jsem byl já, tak jsem měl kolem 20, no. Když jsem potom hrál ten konec kariéry, jsem to ještě to musel dohrát, tak jsem tak 20 jsem měl, no. To by nějaký nebavilo balit novou hokejku a pilovat na každý zápas. Mě to hrozně bavilo. Já jsem s ní hrál, já to měl jako hrozně, jako mě to hrozně bavilo. Ale říkám, jak jsi byl starší a ta hokejka potom už držela míň a míň, protože jako fakt já jsem byl, mě to dělali kluci ve Sradce tady a dělali to výborně, myslím, že byl jakoby super, ale prostě pak už to hrozný sraní s tím bylo, jo? Když vidím, jak tu kompozitku dáš do toho stroje, ona ti vyběhne a oni se s tím jako lepili a teď to museli, to dřevo musí uschnout, teď to slepíš, teď to necháš být zase. Takže pak už to nebylo, už i ty záhyby byly každý trošku jinak a tak pak poznáš, takže už to bylo takový, já to držel, co nejde to šlo a pak už to jako fakt jako nešlo. No. Už jako, ale říkám, ty kluci mě
nevím, o 3-4 roky prodloužili tyhle hokejový ty, no. Bo ten Svert, jestli máme nějaký reklamy nebo něco. Svert, ještě funguje, ty. Já to pamatuju Svert, že to bylo, že jsi to měl. No, no, jako já jsem byl s ním spokojený, no. To bylo jako... A Ruča s nima hrál ještě dlouho taky, ne? Ruča, no. Ten pak někdy na Spartě přešel z nich na ty kompozitový, no, taky. Já si myslím, že potom ke konci, že nedohrál, možná Vejba, že dohrával s Dřevem, nejsem si jistý. To se taky nejsem jistý. Ale jestli jako někdo vůbec dohrál s Dřevem, teda když to nebylo 95. tak jako, tak si myslím, že už byli ty, tak už jako nebyli. Tak já to měl v Americe v roce 2000, tak to se mi smáli v Americe už, tyvo, v roce 2000. Já viděl poprvé, ale kompozovou kejku, tyvo, tam, tyvo. A oni s tím to hrají, říkám, no to se normálně, v Čechách normálně to hrajeme, tady s tím. Já byl asi super, když jsem odjížděl z Ameriky, tak jsem tam měl asi těch 60 holí a oni to většinou dávají jakoby na prodej potom. Tak mě zabalili sebou, že jo, a měl v letadle na váhu, ty říká, tohle neprodáme, tyba, tohle. Musím sebe na rajčata, ty jako to. Hele, divoko, ještě se vrátil k té Americe, co tam byl za hvězdy ve Philadelphia tenkrát? Tam byl třeba jako Leclerc a tady ty, ne? Johnny, my co s tím hráli, vole, to jsme takhle. Johnny tam byl, Big E, Lindros tam byl, Desjardins, já nevím, ty kluci, jestli to znají, to jsou jako už 20 let zpátky, že jo. Tam byli jakoby... Keith Primo tam byl, jo, a když jsem přišel, tak já měl kartičku na zdi, John Van Isbrook tam chytal, to bylo pro mě úplně jasné. Tak jsem to tam věšel tou dřevěnou, jo? No, úplně ne, jako. Já si pamatuju jako taková vzpomínka, když jsme taky trošku jako toho, tak jsem byl training camp a já šel do sprchy a byl tam Lindros a byl tam Keith Richards, to bylo jako 2.20, vole, tohle. Já jsem tam byl, oni tam vlastně byli sami dva, vole, a já s nima, vole. Já jsem byl, vole, a já jsem si říkal, ty vole, tady to budeš mít těžký, kamaráde, ty vole. To bylo jako, to byla ta fila, byla dřív, to byli prostě ranaři, že jo. Každý ten EHL mančaf měl třeba 3 bitkaře, no a fila měla 3 lidi, kdy se neměli prát, že jo. Zbytek to řezal, ty vole, normálně, vole, training camp, no a to se jako byl jako ve smrti, vole. A Lindros totální stroj? Neskutečný, jako. Jako to bylo jako, pro mě to bylo úplně jako zděšení, že to bylo jako, že tohle vůbec může hrát hokej, ty vole, jako. To bylo, když máš jako třeba Dopiho, jako, tak to byl jakoby podobný typ, ale jako víc jakoby silovej, takový, on byl ještě jakoby, že to jako, jo, silovej, takový ten power forward, jako, že to, on tě za jedno střídání tě zabil, vole, rozsekal tě, vrosil tě, pak dal gól a vole, ještě tě vysmál, vole, a jo, to bylo jako neskutečný. Vole. Tam jsem viděl jako jeho střelu jednou rukou, jak se střílí, tak to on dával normálně jako do víka to jednou rukou. Jo. Tak všichni odešli, já to tam vzal, vole, a tak když jsem to jako, tak to není nepřijel tu brankovou čáru, že jo, pomalý. A on tam dával ty vikíře a říkám, ty krávo, vole, máš na čem pracovat, ty vole. Johnny Leclerc, ty vole, že jo, to byly jako... To bylo strašně hovado, podle mě, taky ne, tak jak je přírodě. To bylo ne? Největší kopyto, který dal nejvíc gólů, ty vole. To bylo, vole, ten nenahrál puk jako na metr, ty vole. Ale on měl hokejku na druhou stranu, vohlou, on měl hokejku na druhou stranu. Ale 50 gólů, vole, no, 7 míčů v tu dobu, vole, říkám, dobrý den, vole, bylo jako solidní, ty vole, no. A on Lindros nakonec dojel na tu svoji tvrdou hru, ne? On měl několik otřesů mozku během kariéry. No, tak ten byl jako, tam bylo jako, když jsem tam vlastně byl, tak my jsme se jakoby, no, my jsme, já jsem tam, když tam byl pan Lindros. Pan Lindros. A on vlastně, to byl vlastně poslední, kdo tam byl, ale už ten konec sezóny, vím, že jsem byl, já jsem byl zraněný, tak jsem chodil k tomu jakoby dotrénovávat se a ten borec se staral o Lindrose. No a jeli někam do Dallasu, plácnou, nevím. A když jeli zpátky, tak on mu říká tomu kondičnímu, říká, hele, dneska budu hrát dobře, vole, tohle. A on říká, Eriku, už jsme hráli, vole, jo. Takže takhle asi on vypadal na konci kariéry, to je jako hrozný, vole, jako, jo. Ten byl jako, to je strašný. Si nepamatoval zápas, jako, jo. To bylo jako hrozný, vole. Já nevím, jestli on tam zrovna kolem toho roku 2000 tu sezonu nevynechal právě. Víš, on byl pak vyměněný za Honzu Hlaváče. No, tak to byl, tam byl rok s ním a on pak, jakoby, on pak odešel a přišel Bubák, no. To bylo tak nějak jakoby, na to, no. Ty měl jsi otřes mozku někdy? No, on se, no, nemyslím on, si, ty vole. On se za nás neřešil, když jsme byli úplně jako mladí. No, nevím, jako bolela mi párkrát hlava, vole. Z manželky. Ty vole, Tohle nejde jenom na placený kanál, tohle jde veřejně ven, tady ten rozhovor, takže jo. Opatrně. No, to si dělám srandu. Tomáši, máme pro tebe jednu nabídku takovou na závěr. Všechno souvisí se vším, zmiňovali jsme Honzu Hlaváče, kterýmu teď děláš sportovního manažera v Letňanech. Vy samozřejmě jste rozjetí a chtěli byste postoupit do šance ligy, ale kdybyste nepostoupili, tak byste druhou ligu mohli hrát proti Třemošný tady s Kubou. Je to dobrá nabídka? A to je co jako za nabídku? Já vím, kde hraješ, já jsem na tebe koukal minule, ty vole. Jo?
No někam si dával nějak, já, že jsem ti říkal, že nejsem úplně ajťák, vole, že to je to, ale, nebo někdo mi to ukazoval, ty vole, jestli někde nastupoval, že to, a psal si, že jsi ještě měl svůj dres, nebo něco si pamatuju, to tam bylo u toho. Ty to vidíš všechno, kde no, to vidíš jako, toho? Není můžete vidět, ale máš mít ty lidi kolem sebe, vole, který to dělá manažer, že jo, vole, jako, víš se o něm hovno, vole, ale máš kolem sebe lidi, kteří tomu rozumějí, vole. No a vy budete postupovat, jo? No, jako, nejsou tam ambice na postup. Jako, ty nemáš ambice nebo jako manšaft jako? Ty vole, jako... Vždyť jsi říkal, myslím, že jste válec, že postupíte. Válec jsme, my chceme vyhrát tu naší skupinu. Postup by byl hodně těžký. Hodně těžký. A to by hlavně už... Tam postupuje, kolik postupuje? Jeden? Jeden podle mě, tam je Chomutov nadupanej totálně, že jo? Ty jo takhle, postupujete. Proti Chomutovu, no tak ty vole, tak... Teď už si bukoval... To se neuvidíme, ty vole, takhle. Tam je Chomutov jasnej, no ten jasnej. No. To je jako... Hele, a máš takovou ambice se tady té manažeřině věnovat dál? Chtěl bys se posouvat v tom? Hele, hrozně mě to baví, jako. Hrozně mě to baví a baví mě to, že teď jsem jakoby v těch Letňanech, klub jakoby od ničeho a teď to jako buduješ sám celý a mě to jako hrozně jsem k tomu jakoby úplně, fakt jsem se tam jako našel, jo. Nemohl bych trénovat, to bych nemohl, jako. Vždycky jsem si myslel, že budu trenér a pak, když jsem končil kariéru a viděl jsem v prostě, když jsem byl, co ten trenér vlastně je tam, jako vlastně, tam vlastně jenom stojíš, protože jakoby seš tam vlastně, nechci jít hovnu, ale to, nemáš to rozhodující slovo, tam tě vyměnějí takhle, nemáš vůbec žádnej, domluvíš si hráče, borec nepřijede, vole, teď zjistíš, že ze zhora ten musí hrát, ten tohle, já bych to dělat nemohl, jako. Já teďka jsem vlastně, když to řeknu, jako pánem svýho času, nebo svýho času, takhle to úplně ne, ale jakoby, když to poseru, tak to poseru já a to mě jako baví, jo, tady to, aby mi někdo řekl, tady ze zhora bude hrát, vole, Korejs, vole, ho postavil, vole, a řekne, on dostane gól a on mě vyhodí, protože hrál Korejs, vole, tak jako, mě to jako nebaví, vole, jako, jo. A to je schoda men, to jsem nemyslel vůbec jako na tebe, jako, jo. V pohodě. A mě spíš zajímá, a nemáš třeba problém s tím, že ty vybereš ty hráče, ty postavíš to mužstvo, a pak, že třeba ten trenér je používá jinak, než ty jsi si představoval? Ne, my máme teďka, máme jako za sebe, za Letňany teďka, jsem tam vlastně s Jarou Nedvědem, který to trénuje a my ty hráče si říkáme, kam je posuneme, kam je chceme, proč co budou hrát a když to řeknu blbě, tak my to sestavíme spolu, já mu ten tým dám a mě už jakoby nezajímá, jakoby co mu s nima dělá. Já prostě nikdy jsem neměl rád, když manažeři chodí do kabiny a kecali do toho a teď jsem tady a vlastně teď jsme to řešili, jsme vlastně vyhráli tu soutěž, jakoby. A tak jsem vlastně tam nebyl ani jednou v té kabině, i když jsem tam měl nakročeno několikrát a říkal jsem si divochu, ty vole, neblázni, já jsem by idiota, nechám to bejt a i když třeba kluci přijdou, proč já nehraju, tak já říkám, hele, je tady trenér a teda máme, z médiu máme občas po zápase, že si mu řeknu tady to prostě to, ale on ti řekne, hele, je to, já to dělám, tak já říkám, OK, děláš to ty, nemám s tímhle problém, děláme to jakoby společně, ale on je ten, který ty úkoly rozdělil na tom ledě nebo na té střídačce. A to si myslím, že taky to má být. Jakoby, no. A vy teda chtěli byste postoupit do první ligy? Jako chtěli, nicméně letos to nejde, asi si myslím, ani jako, protože tam vlastně budeš hrát, teď nevím, co tam vychází dneska, Poruba, Ústí, Šumperk. A já si myslím, že žádný klub letos nepostoupí z druhé ligy do první. Že to prostě jako, ty vlastně hraješ s týmem, který se nedostal o dva do playoff a to je jako pátý ze spoda. Myslím si, že nepostoupí nikdo. A my jsme chtěli třeba do 3 let, my jsme chtěli postoupit, jako, ale nemáš stadion, no, tak potřebujeme jako staďák. Potřebujeme prachy, to je jedna věc. To byste museli hrát jinde? Hmm. OK. No my jsme minulý týden nahrávali s Honzou Hlaváčem. Takže to vyjde třeba za 14 dní vyjde rozhovor. Takže můžeš si třeba pustit celou epizodu. Protože Divoch mi tady před natáčením říká, já jsem občas to jako viděl vás, ale nikdy jsem to nedokoukal celý. A já mu říkám, ty krabedy tě zjíš každý den do Letňan. Autem, tak si to pust v autě. A on, no v autě, ty veterán, ty IT věci tomu já nerozumím, víš co? Pan Korejs. Tlačítkovej telefon, no tak ty ve sorry, no. že panu Korejsovi je 65. No, jako pozdravuj, ty vole. Ty vole, naposled jsem s ním seděl na pivu, ty vole, v Plzni před 20 rokama, tak byl v klidu, ty vole. Já mám v klidu, je, no, má tlačítkovej telefon. No. No, objednáš si takhle, vole, ty vole. To je pravda, no. No a máte někdo nějaký dotaz, který byste se chtěli zeptat, Divocha? Ta pojď sem, Matěj. Do mikrofonu. Slyšíme, ne? Jo, takhle, bych to neslyšel.
Děkuji moc krát, že jste tady, Bomby, a Divochu, chci se tě zeptat na dvě věci. Jednak první otázka je ta, jak dlouho ti vydrželo hrát tu šance ligu, co tě motivovalo k tomu, abys takhle dlouho hrál ještě šance ligu? Jo, hele, mě to prostě bavilo, jako mě to hrozně bavilo a já jsem teda začal hrát šance ligu v Mostě, což bylo teda průser celkem, a tam jsem myslel, že už jako skončím, tam už mě to jako nešlo, ale pak mě vlastně Prostějov mě vlastně jako zachránil z toho, že mě volal vlastně Jirka Vykuka, mě volal, byl tam jakoby super majitel Jarda Luňák, který ty mě vlastně jako prodloužili kariéru o 3 roky a já si myslím, že kdybych jako neměl špatný zdraví, já jsem měl jakoby nějaký problémy, kdy jsem vlastně rok skoro jako netrénoval, jsem hrál zápasy jenom, tak abych hrál ještě klidně dál, jako musím říct, jo. Protože když na tebe někdo netlačí ze spoda, tak proč to jako nedělat, když tě to baví, no. A druhý dotaz je, protože jsme tady zmiňovali tu sezonu 2-4-2-5, tu titulovou, tak jak to bylo s tím Patapufem a jestli je pravda, co říkal ten Jan Kolašák, že jste tam chodili po každém zápase a jak to teda bylo? Byla to vaše taková domovská stanice po každém domácím pátečním zápase? A děkuji ti za tvoji kariéru. Jo, jo, já děkuju, já to děkuju. Ty, děkujeme, to jste, tomu rozumíš. A... Ne, tak tady, když se šlo, tak se šlo do pufu, protože tady vlastně jako nic nebylo v tu dobu, nebo já nevím. Já nejsem teda úplně jakoby barový hráč, jo. Já mám rád hospodu a tam si sednu a tam budu sedět ještě 7 hodin, než jako lítat někde jakoby po barech a tam to řve a nemůže si pokecat. Já si radši pokecám, než jako někde jako tancovat, to už asi vůbec, jako to asi ne to. A my jsme, nebo já jsem teda v Patapufu opravdu jenom jakoby výjimečně, nebo fakt jako málo. Já spíš jakoby do hospody. Určitě jsme nechodili, jakoby, nebo já jsem teda nechodil jakoby do možná kluci, jo, protože ta sezona byla, to byla jako jedna velká party, musím říct, jo, to bylo jako, to byly, tam byly klasický, myslím, že středy, pátek byly večeře, ale to fakt bylo, když se bavíme o tom, tak to bylo, že chodili vlastně manželky s hráčema a nás se šlo třeba 14, jo, to se teďka už neděje, tak jsme chodili a chodili jsme vlastně dvakrát v týdnu, no když to někdo protáhl, tak jako šel dál, no, ale jako určitě ne, každý zápas to ne, ale Janko asi, jestli mu to čapalo takhle, tak jako, ale dělej to, co potřebuješ, no, jestli se potřebuješ vylej to, tak jak se vylej, ale mě to je jedno, hlavně buď rady na ten zápas, no. Ty byl všichni zase zděšený, my jsme dělali Bomby v Brně a tam byl Zdeněk Blatný a taky jsem vyprávěl o večírcích a teď to skončilo a za mnou přišli 2 rodiče a říká, no my máme děti na hokej a teď jsme trochu zděšený, jestli je tam máme nechat, jestli se takhle pořád pije. A já říkám, no občas se napiju, ale já vás uklidím, dneska už ty děti hrajou jenom videohry, takže... Ne, já říkám, tohle bylo jako dřív, jakoby fakt, jakoby ta parta byla spolu, ale to, že jsi na pivo, neznamená, že jakoby zbombíš, jako bomby tyči se zbombíš. Ale chodilo se, ta parta byla taková celistvější, jako jo, bylo to fakt jako, bylo to trošku jiný a občas to teda ulítlo, stali se jako párkrát, se stalo něco, že vlastně něco bylo, jako, ale... To se stane. No, ale jako jinak, prostě jsi profík, no, hle, ráno, vole, v 9 na modrý, no, v 10, to je to, no. Přesně tak. Že to je, můžeš večer, můžeš ráno, ale. Přesně tak. Jak se říká, šohaj večer, šohaj ráno. Přesně tak. Vypotíš se na tréninku, jedeš dál. Já tolik ne. Ještě někdo má nějaký dotaz? Tak pojďte sem. Čau kluci, díky za super večer. 2 dotazy, který se tak jako linou Pardubicema, já bych si to chtěl jako objasnit. Jeden dotaz je, ta sezona 5, kdy jste vyhráli titul, tak se hodně bavilo o tom poháru jako takovým, jako kde skončil, že jste ho museli platit, já jsem že si říkal, tak jste to nechali originální. Takže to je jeden dotaz a druhý dotaz je, jako bylo hodně takových, nebo takhle, pardubický fanoušci mají spoustu mýtů o Alešovi Píšovýmu, tak jestli třeba s tím máš nějaký historky nebo... jestli je to úplně lichý. Počkej, ale nevím, jakých mýtů, teď nevím vůbec. Jako tak, by... jako různých prostě. Cokoliv tě napadne, jestli nic, tak to asi není pravda. No, nevím o čem, vemu to zezadu, protože tam to se nechám asi na to, ale Aleš je za mě, jako, já teďka vůbec nevím, jako, o čem mluvíš, to jako na rovinu, Aleš je výborný kluk, jako za mě, jako, to byl hokejista jako prase, je svůj, což je možná ta věc, že prostě neřeší jako nějaký od autorit přes nějaký jakoby pravidla,
je to jeho svět, ale za mě výborný kamarád, výborný hokejista. Tohle vůbec jako nevím, to musím říct, že jako no, ne to. Tak to ani nemá smysl dát. No a ta druhá, to asi, nebo co to byla ta druhá? No tam mě zajímá víc. S tím pohárem 2-5. No a co, jako co se, no, našel se, ne? Nebo jak... Koluje se, že skončil v Labi, nenašel se, pak se ne, se skládali v Labi, neskončil. Ale nový musel být, no. Novej. A kde teda skončil? Ty vole, teď nevím, jestli ho mě nezabijou, vole. No, stala se věc, nejsme na to hrdí, jako jo. To se stane asi. No, bylo to jako euforie hrozná, vole. Diváci výborní byli, takže ty nás úplně strhli k tomu a ten pohár jako nedopadl úplně dobře, musím říct, jako, že takže neřekneš, vypadal bajvočku jak ten půl litr. Asi si víte ten pohár, který je takhle veliký, tak nám skončil někde v takovýhle fázi, jakoby, kdy jsme ho jako... A nemůžeme to vidět ani, jako, že by se to nedostalo do podcastu oficiálně? Že by ho někdo jako pak nešel hrabat tam? Já bych normálně řekl, jako, že byl jako zakopaný, ale to bych v životě neřekl, protože to není pravda. Vole. A kde není zakopaný? My jsme vlastně... Ne, už je vykopaný. Už je to... Akorát to není on, tady ten. Dobrý, tak jako... my jsme nějaký po nějaký... Že, jak to tady skončilo... Tak ty první tři dny byly jako neskuteční. To jsme tady lítali po Pardubicích, to jako to bylo hrozný a teďka vlastně bývá to, nebo bylo to tak, že prostě se jede, slaví se a řve se a takovýhle věci. A když jdeš spát, tak si prostě jdeš lehnout a zase přijdeš do toho rozdílu vlaku, jo? Že nejste vlastně někdy spolu, ale jako odchází se a přichází se. No a teda teď musím říct, jako, že já jsem teda přijížděl na místo určení. A já jsem v taxiku a volal mi někdo a říká, ty vole, divochu, přijeď, ty vole. Teď ten taxikář to neslyšel samozřejmě. A já říkám, no co? A on říká, zakopali jsme pohár. A teď já v tom taxiku, vy jste zakopali pohár. Teď byla ta malá myška, vole, od toho taxikáře, ty vole. A já říkám, ty vole, kde, vole? U Sejka na zahradě. Já říkám, a jak to vypadá? Říká, no už jdeš, vole, pozdě, vole, už je, vole. Takže já jsem jakoby se chtěl jakoby dostat, nebo respektive dostat, já jsem chtěl, celou dobu jsem odkládal fotku s pohárem, až se s ním vyfotím, jako. A říkám, tak na tom hřišti tam to lítalo, říkám, počkám do kabiny, tam byl, vole, mumraj, tak potom, pak byly ty akce, říkám, tak až to vychladne, tak po nějakým týdnu už jsme seděli ve sportu tady, tak volá, vedle mě byl Dopy, telefon Dopyho a Dopy. Nevím, vole. Já to, zavolej, vole, zavolej divochovi, vole. Telefon kusák, vole. Azar divochu, prosím tě, vole. Potřebuju ten pohár, ty vole. Já říkám, ty vole, Zbyňu, asi ne, ty vole. Jako. Ty vole, to asi nechceš, ty. Hele, to je jedno, že je rozbitej, vole. Já to musím opravit, máme tady, vole, setkání s mistrama, já to nějak, vole, jestli je poškrábanej, ty vole, tak, vole. Já říkám, ty vole, no tak jestli to chceš, ty vole. Tak říkám, no tak jsem to říkal, tak my tě ho přivezem, vole, no. Tak jsme seděli v tom sportu, vole, no, ty tam byly vlastně kouky, tam byly tyhle, ty, jakoby, ty mladší kuci. Tak nasedli, vole, náš kamarád Indra Jebálek, co tady je, jakoby, na golfu dělá, tak tam seděl s náma, nepil, se do fábky, jeli k Sejkovi, vykopali pohár. A teď my jsme, už jsme tady, vole, tak zastavili u toho sportu, my jsme vylezli ven, otevřel ten kufr a on byl v takovým tom gambrinus, vole, v tom zeleném ručníku, vole, jo. Teda v tom ubrusu, vole. Teď jsme to vzali takhle, no, to je ono, no. A teď mi řekni, kde jsi to vzal, vole. No, tak... No, vidíš to, že vlastně nejsem první, takže úplně v klidu. A teď jsme ho vzali takhle, já ho ještě neviděl, protože byl přikrytej. Tohle jsem teda neviděl, to jsem až teďka, já ho viděl až nahoře. A šli jsme za tím Kusákem takhle. Kusák tam seděl, vole, na pole, on v tom křesle, vole. A my také s tím pytlem, vole, přes záda. Bylo nás tam, vole, nevím, třeba 10, vole, nás tam bylo. A on, no tak ty, vole, co, vole, rozsekali, jo, nebo z toho to. A my, tak ty, vole. A teď také, jsme také seděli a teď jsme ho položili
A teď se toho, vole, jako rostl. Takhle vypadal a to je ještě jako trošku čistý. On byl ještě od líny trošku a to. A teď kusák tam seděl. A teď si viděl, že to je prdel, jako, že to je jako... To neopravíš, ty vole, tohle, jo, to je jako... A říká, ty vole, co budem dělat, vole. A seděl tam, vole, Čavár, Jarda Kameš, vole, takhle, ke si dělal ty nechty, vole, říká, Zbyňku, ale z druhé strany to není tak hrozný, vole. Víte. Díky moc. Tak. To budem se bránil celý večer, já jsem si viděl, že na to přijde řada, vole, jo. Nevím, jestli tuhle historku může ještě něco přebít, ale máte ještě někdo nějaký dotaz? Ty vole, asi nejradši, ty vole. Ještě tamhle. Pojď sem, hochu. Ty vole. Neboj se. Hůř než pohár nedopadneš. Jo, takže ahoj, kuci. Já bych se chtěl Tomáši zeptat, protože jako ty nejlepší hráč z extraligy, ze kterým jsi hrával, protože že jo, v Pardubicích Milan Hejduk, Petr Sýkora, ve Spartě Petr Ton, Jarda Hlinka, v Kometě, no tak Jakub Korejs, no. To by stačilo. Korej je druhej. Když teďka vystřelím, já řeknu Sejčka, jako. Za mě Sejček je prostě, jako byl bomber. Myslím, že mohl dosáhnout ještě víc, než dokázal. Já si myslím, že kdyby měl trošku jako na to větší koule a hlavu trošku, tak já si myslím, že by byl jako topka FNHL. Dobře. A pak ještě druhá otázka. Nebo cejka někdo, ne? Tam divo, jako, tlesko. Nejlepší kapitán. Ty vole. Nejlepší kapitán. Já měl tady v Pardubicích Michala Sýkoru velice dobře, Dopy dobře, ty vole, nevím, Byči, když jsme byli taky dobře, hele, já, ty vole, tohle jako, takhle, s Dopym jsem vyhrál titul, tak asi tak, no. No, tak já jsem, dobrý, díky. Děkujeme, pecka. Ještě někdo? Divochu, děkujeme ti moc, byla to fakt pecka. Jsme rádi, že jste nás také doplnili, protože samozřejmě tady ty reálie my neznáme, protože nejsme Pardubáci. Takže skvělé otázky, děkujeme vám za ně. Divochu, tobě děkujeme, že jsi dorazil, byla to zábava a držíme ti palce, ať se ti daří v nové roli a třeba to dotáhneš ještě dál s těma Letňanama. Ale díky moc, já jsem nás přišel, děkuju moc, díky moc. Běž. Tomáš Divíšek byl skvělej, fanoušci v Pardubicích byli skvělí, celý se to povedlo a rozplácnutý Stanley Cup stál za to. No, ještě jednou samozřejmě děkujeme Divochovi za jeho čas, za to, že dorazil, i když vůbec nevěděl, o co se jedná. Musel jsem mu poslat videa ty živých akcí z Brna a z Budějovic, aby trochu věděl, co ho čeká. Ale myslím si, že si to nakonec hodně užil. Ještě jednou mu děkujeme a samozřejmě držíme palce, ať se mu daří v manažerské pozici v Letňanech. Přesně tak. No, Jakube, tobě taky držím palce, no, Road to druhá náruč. Road to druhá náruč, tyhle, druhý pokračování, vlastně čtvrtý zápas už playoff, semifinále, vedeme o gol. Znova v sobotu v Třemošnej, přijďte se podívat. Bude pravděpodobně 50 korun vstup, takže počítejte s tím, že budete muset něco vyndat z peněženky. Říkal jsem ti, jak jsem tam Richarda šel, tak po mě chtěli peníze na vstupu? Ne. To jsem měl říct na začátku. Já jsem, jak jsem ten zápas nehrál, tak jsem tam šel a u vchodu pán mě zastavil a 50 korun. A já mu říkám, vy nevíte, kdo jsem? To jsem mu neřekl, ale otočil jsem se tam na vrátnici a tam seděla paní a tak na mě jako koukala a tak mu řekněte, že jste hráč. Já říkám, ne, to nechte. Dal jsem jí 50 korun a šel jsem dovnitř. Ty jsi hodný, Jakube, že to budou moc pak použít třeba na opravu střechy nebo tak. Přísnej, Richard, přísnej. Tak Jakube, tak já jsem tě rád viděl a za týden jsme tu s bombama zas. Já tebe, Richarde, měj se. A s váma se vidíme znova za týden. Děkujeme za pozornost. Nazdar.